Dobrý večer, dámy a pánové. Mám velkou radost. Mám velkou radost, že dnes opět po roce tady společně můžeme přivítat terapeuta, divadelníka, spisovatele Pierre Lachaise. Já jsem tady v loni, tady v krásné Lípě, uváděla přednášku s tématem duchovní aspekty sexuality. A ani mě nenapadlo se představit. Tak nějak, možná to bylo tím, že 2/3 sálu tvořili mý kamarádi. Ale včera jsem si pouštěla záznam té přednášky na YouTube a zjistila jsem, že ta sledovanost je víc než 70 000 hlédnutí. A že by možná byl dobrý nápad říct, že se jmenuji Jitka Růžičková. Že se zabývám tanečně-pohybovou terapií a že vás tedy srdečně zvu i na další seberozvojové akce a workshopy, které pořádám. Najdete je na jitkaružičková.cz nebo na sociálních sítích pod hashtagem Tancem v duši. Vítám tady dnes také administrátorku Modré brány, paní Věru Klabanovou. Díky které bude dnešní přednáška zachycena i pro ty, kteří se sem už nevešli, aby se mohli podívat alespoň na záznam na YouTube. A do třetice tady vítám dvorního nakladatele Věrových knížek, pana Milana Buchtu. Milan nám jako už tradičně na začátku přednášky určitě řekne, na co nového přišel při čtení Věrové knížky ve vaně. A to se těšíme. A samozřejmě, tady také vítám vás všechny, kteří jste našli odvahu přijít na besedu o projekcích ve vztahu. Dnes nám totiž hrozí, že budeme vyzváni, abychom přenesli tu projekci z nižšího světa sami do sebe, abychom začali vnímat svoje nitro a abychom převzali tu zodpovědnost za svoje prožívání. Takže nám dnes přeju nejenom příjemnou zábavu při té teoretické části, ale především hodně sil a energie v následujících dnech a letech při praxi. Užijeme si to. Dobrý podvečer. Tak první, co bych si moc přál, přesně jak to říkala Jitka, kdybyste se v klidu uvolnili. Já už jsem si taky vytáhl košily. Jednak nebude vidět tolik to břicho, nebo možná bude vidět ještě víc. Jo, jako. Ale já bych chtěl jenom říct, že teď právě tady je to velmi příjemný u vás vždycky, protože vy jste tam tak skrytí trošku. Na vás my moc nebudeme koukat. Všechno, o čem tady budeme my mluvit, o té projekci, to je všechno, to se týká vlastně nás dvou. Možná Věrka trošku, možná někdo ještě v Praze, ale tady je to, vás se to jako... Takže tady se můžete fakt uklidnit, uvolnit, jsme v krásné Lípě. Jelo se nám sem krásně, opravdu. Pár debilů jsme taky potkali. Co se nám ještě nikdy nestalo v životě, opravdu co se nám nestalo. Tady před Lípou, kousek asi 5 kilometrů, je takový kruháč. A před náma jel nákladák a ten nákladák tam zastavil na tom kruháči a stál asi 5 minut. A když jsme na něj jako sešli, tak on říká, tam je semafor někde tam vzadu. A on tam někde viděl semafor, tak zůstal stát a zacpal kruháč. Takže není to sem jednoduchý se dostat. Takže už jsme tady, vy jste tady, že kruháče nás nezastaví, debilové taky ne. Ono jich ubývá, jestli jste si všimli. Teda aspoň já mám ten pocit, že jo? Skeptikus. Já bych chtěl říct, přesně, no ona to vlastně Jitka řekla za mě, vlezu si do vany, něco si vždycky přečtu. Zkoušel jsem, to už ani nebudu tady zdůrazňovat, anebo radši to zdůrazním, v té vaně to funguje mně líp se svíčkama, protože
když pak jsem s těma svíčkama tam a to elektrické světlo tam není, je to vlastně něco opravdovějšího. Já jsem dnes tady si říkal, že bych vás chtěl obohatit trošku o pohled, ne můj, jakožto takové té bláznivé faninky do Pierových knížek, ale je to tak, že třeba cestu, kterou já jsem si vzal jako první do ruky, je to kniha, která je vlastně svým způsobem pohádková, a když jsme dneska jeli v autě s Věrkou, s Pierrem a s Moničkou, s mojí dcerou, tak jsme se ptali právě na to, jaký to bylo, když četla tu cestu kdysi. Že mě napadlo totiž to, že když jsme byli před týdnem na přednášce v Hořovicích, tak tam seděl takový klučina, brýle, 10 let, krásný kluk, prostě takový vědecký, takový pracovník. Už přesně i rozuměl tomu, co se tam v té rodině děje, jenom to prostě musel zkousnout nějak. A tenhle ten kluk, když jsem ho tam viděl sedět, tak jsem si říkal, já mu dám knížku. A šel jsem pro Ignora, protože ten je krásně ilustrovaný. Já si ho zrovna vezmu teda do ruky, protože on je novej, jo, s tím jsme tady nebyli minulý rok. My jsme tady byli s Ignorem, který byl ještě starý, bez ilustrací. A letos už máme krásného novýho s ilustracema. Ty ilustrace jsou tak famózní, že ještě den před tou přednáškou tam byl ještě menší kluk, 6-letej, tomu jsem jí rovnou dal, a on si v tom vydržel hodinu a půl listovat a tu knížku už potom nikomu nedal. Když jsem mu řekl, že je jeho, tak už jako maminka, tatínek už na to nesměli. On si opravdu vydržel prohlížet ty stránky, protože ty jsou namalovaný takovým způsobem, nakreslený, jsou tuží nakreslený, a jsou tak podmanivě nakreslené, že i ten klučina si to nalistoval, koukal do toho, nevím, co se mu tam dělo v té hlavě. A já jsem si říkal, dobře, a když přišel ten 10-letý druhý kluk, druhý den, tak jsem si říkal, já mu dám to taky. A pak si, jak jsem to bral, tak jsem si říkal, ale ono možná se mu bude víc líbit cesta, ona je barevná, čte se líp, je krásně čitelná, má veliký písmena, je tam pár obrázků. A přicházím k němu a říkám mu, já bych ti dal tu knížku taky. Chceš knížku? Jo, jo. A nechceš radši třeba tuhle tu cestu? A on na mě tak koukl a říká, cestu už mám. To je radost. To mě fakt jako vyrost ohromně. A já jsem si říkal, že dneska bych vám chtěl zprostředkovat, jestli dovolíte, já bych pozval na jeviště dceru Moniku, protože ona, když zjistila, že jedeme do Krásné Lípy, tak mi okamžitě řekla, jedu taky. A pojď, Moni, zatím nahoru, protože ona před lety tu cestu začala číst a je zajímavý, čím vlastně nás nějakým způsobem, pojď tady třeba vedle mě, já ti to takhle napojím na tebe, čím ona nás obohatila vlastně v autě, vezmi si ji klidně do ruky, ať si na ní vzpomeneš, protože já bych vám chtěl tak jako nějak nefalšovaně předat jakýsi poselství. Ať to je jenom tak kvůli záznamu na kameru, ti to tady šoupnu. Ještě lepší. To máš takhle, tak. Pardon. To neřeš, já si to tam nějak připnu. Tak, já ti to připnu, já jsem tady techniky. Ano, bude lepší to nedokumentovat. Dobrý, super. Tak, a zkus tady zprostředkovat to, co může tak zažít asi tak 10-letý dítě. Asi tak 10-letý dítě, co může zažít, tak mě to tak zajímalo, tak máš slovo. Já vám jenom na začátek chci říct, že tady na pódiu stojím vlastně poprvé v mém životě, a to na přednášky jezdím od mých nějakých 4-5 let. A v podstatě je dost zajímavý mít takovýhle tatínka, který vás prostě vyzve na pódium a vy to vůbec nečekáte. Takže prosím, neberte mé slova nějak extrémně vážně nebo tak. Každopádně já bych chtěla říct, že ta cesta není jenom knížka pro dospělí lidi, není to knížka, která by se musela brát extrémně nějak hluboce, protože ona je napsána tak zvláštně, že vlastně i to 10-letý dítě si tam najde opravdu dost zajímavých věcí. A já si pamatuju, že v podstatě já jsem vedle těchto knížek každopádně jsem celý život v nich jako vyrůstala a tu cestu jsem měla pořád po ruce. A musím říct, že v mých asi 8 letech jsem teda nebyla úplně schopná ji ještě nějak hloubš pochopit a brala jsem to jako čistě jako pohádku.
ale jakmile jsem po ní sáhla vlastně už po několikáté zhruba v těch 10 letech, tak se mi tam začala otvírat jakási nová hloubka a už vlastně v těch 10 letech to dítě je nějakým způsobem schopno vnímat to, co ta knížka chce přenést. A jednu z prvních věcí, co si pamatuju, že mi ta kniha dala hned na začátku pár stran, hned vlastně v první barvě, protože ta cesta, jak někteří asi tady ví, je na barvičky, tak se mi vlastně otevřelo jakýsi nový spektrum na to, jak nahlížet na chování a přemýšlení lidí, které jsem potom uviděla ve své vlastní rodině. Hned se tam vlastně na začátku mluví o babičce, dědečkovi a tak dále. A vlastně v tom, jak třeba babička přemýšlí a zakazuje prostě vnukovi jít na půdu a hledat tam vlastně něco po jeho zesnulém dědečkovi. A zjistila jsem, že to, jak vlastně ta babička přemýšlí, najdu ve své vlastní rodině, která, bych si dovolila říct, už jakoby je vůči některým věcem ode mě a od mého otce vlastně trošku zvyklá na nějaké jako trošku zvláštní přemýšlení. A zjistila jsem, že to, co mi ta knížka může předat, je vlastně na několika rovinách a že už v těch 10 letech je to dítě schopno tam vlastně něco najít. A doporučuji tu knížku vlastně klidně doporučit svým dětem, když ji máte doma, půjčit ji dětem, pokud nějaké máte. A najít, každý si tam najde tu svoji rovinu, kterou je v tu chvíli schopen chápat. A od té doby, co jsem vlastně četla v těch 10 letech tu knihu, tak jsem začala k tomu chování lidí a k nějakému si, řeknu, dá se říct, třeba moje babička přemýšlela dost jako, jak to říct, prostě přímně a měla nějakou svoji pravdu, včetně mého dědy, který to měl teda extrémně a moc s ním nedokážu vycházet. A zjistila jsem, že vlastně za takovéhle chování není nutno na ně být naštvaný, není nutno na ně k ním jako přistupovat jakýmsi naštvaným stylem nebo jim vnucovat tu svoji pravdu a přistupovat k tomu vlastně nějak víc s klidem. A myslím si, že jsem se začala zamýšlet nad tím, jak se ti lidi vlastně chovají, jak přemýšlí. A myslím si, že ty knížky Pierrovi není nutno chápat hned na první přečtení a že to je vlastně na několik čtení. A jak můj táta dobře poznamenal, tak to čte třeba ve vaně a čte to prostě několikrát. Vlastně ani nevím, kolikrát už to přečet a nechci to počítat. Každopádně si pamatuju, že i na Vyšehradě, kdy jsme bydleli v mých 5 letech, tak cestu tam četl vlastně permanentně, včetně Ignora. Jo, Ignora vlastně četl permanentně. A myslím si, že tam pokaždý, kdokoliv najde, včetně dětí, cokoliv. No a prosím tě, ty jsi ještě říkala, že byl rozdíl tehdy a teď, když do toho koukneš. No, můžu říct, že teď je mi teda 16 let a začala jsem tu knížku číst vlastně znovu a to už taky nevím po kolikátý. A byť jsem se dostala vlastně teďkom jenom na nějakých 60 stránek, tak jsem mohla vlastně vidět v té knížce zase novou rovinu a ten příběh se mi v hlavě odehrával znovu, ale odehrával se mi tam vlastně úplně jinak a začala jsem si tu knihu víc jakoby reflektovat do té reality tady a v tom, v čem vlastně jsme. A zjistila jsem, že ač je to vlastně napsáno jakousi pohádkou a nějakým příběhem, který někdo vypráví, tak zároveň to vlastně je realita, která tady s námi všemi jako v podstatě je. A myslím si, že tahle knížka vlastně dokáže otevřít pohledy fakt všem, včetně dětí. A myslím si, že by to bylo dobré, jestli máte zprostředkovat jak dětem, tak komukoliv okolo sebe. Protože tam fakt každý najde něco a dost mi teď pomohla v podstatě projít si jakýmsi teenagerovským obdobím, kdy jsem přemýšlela nad tím, jako, kdo jsem a jak ten život vlastně jako vůbec probíhá a kam má směřovat. A v podstatě už ten název té knížky, jak se vypovídá o tom, že celý ten život je ta cesta a nádherně tam zprostředkovává to, jak si ji vlastně projít a jak ta cesta obecně funguje. A nevím, co bych tady měla říct. Já to nevím. To je...
přátelé. Volte cestu. Přátelé, tak toto jsem nečekal opravdu, protože my jsme se tak zeptali jenom tak nalehko v tom autě. Mě to pak napadlo, že by se tady mohla o tom zmínit, protože to má jako osobní zkušenost, ale že to takhle pojme, teď budem chtít procenta ze zisku určitě. Ne, moc krásný. Mně na tom připadá vtipný to, že už i vlastně ta Monika vidí ten rozdíl, když ho čte jednou a s odstupem času. O to víc se musím divit tomu, jak jsou ty knihy psané, ale to je jedna vedle druhé, jo? To je vedle třetí a vedle čtvrté potom. Mně se líbilo, jak říkala Monička, prý, já jsem to měla pořád doma na dosah, ty knihy, no bylo jich spousty, že jo, tam, to tam leží po stovkách. Takže takhle, no. Bylo vtipný vlastně, že když syna chytil krk takovým způsobem, že musel do nemocnice na akutní zákrok, tak když tam potom ležel, tak mi potom napsal, on ještě nemohl ani mluvit, a napsal mi, tati, prosím tě, dones mi Ignora a možná i další knížky od Pierra. Jo? Takže nevím, jako co to, protože on se mě ptal, co by mu pomohlo, a já jsem mu říkal, asi sebereflexe nejlíp. A on říká, kde to vezmu v dnešní době. Tam já nevím, přemýšlej. A pak mi napsal druhý den, ať přivezu Ignora, protože on ví, že ten Ignor to je taková mrcha, že ten člověku nic jako nedaruje jen tak. To zrcadlo tam nastaví. Takže ten Ignor, Den svatého Ignora, dostal do vínku ty ilustrace nádherný. Tomáš Babka se fakt pochlapil a to je vlastně člověk, o kterým já často říkávám, že to je takový kluk ze Šumavy a nabídl se sám na ty ilustrace, ale co mě jako připadá neuvěřitelný, že on četl toho Ignora, teď nevím, jestli jednou nebo dvakrát nebo třikrát, těžko říct, dal si pěkně rok, myslím na to, a najednou uviděl ty obrazy a ty obrazy rovnou nakreslil na papír a ten originál, když vidíte, tak tam není žiletkováno. On prostě vezme pero a rovnou to tam kreslí, protože ten obraz je hotový. A když jsem se ho ptal, co znamená tady toto, tak on říká, no to je takový to. Já říkám, to tam jako je? No jo, to tam je. Takže ty obrazy jsme umístili na ty místa, kterých se to týká, takže jak čtete postupně, tak se tam ty obrazy objevujou. A já jsem to tam skutečně našel a fakt smekám před tím, co tam lidi dokážou najít, že ten obraz tam skutečně je a je mnohem hlubší, než já jsem ho pochopil, takže jsme se potom ohromně bavili. A právě tam jsme si i povídali o tom, jak se ta doba mění a jak je důležitý to, že ty Pierrovy knihy, to si pamatuju, to jsme seděli v pizzerii, a shodli jsme se na tom, že je důležitý to v dnešní době zaostřovat obraz na to, co se děje. A u těch Pierrových knih je zajímavý, že začnete číst a tak nějak postupně se víc a víc zorientováváte, jako kdybyste se pomalu vyznávali v novém městě. A pak už jo, se někam přistěhujete a pak už je vám je to důvěrně známý, ale stejně, i když jdete starou ulicí, znovu tam najdete něco zajímavého nebo potkáte někoho nového, který byste přísahali, že tam předtím nebyl. A v té knize to je. Jak to píše Pierre, to já nevím. Takže to je cesta, která se vlastně, myslím, úplně nádherně hodí i pro ty děti. To mě právě dneska inspirovala ta Monička v tom. Já už tady nebudu moc vychvalovat žádný knihy, protože vy už mě znáte, že jsem na to blázen, ale je tady vlastně Psychologie souhlasu, u které já musím říct, teď zase přišla paní, která mě jednou napsala a říkala, vy jste mě osvobodil od toho, že já jsem se tak bála číst knihy jinak než od začátku, protože mě doma nutili. Čti to poctivě od začátku, dokonce nic nevynechej. Takže ona úvody, že jo, všechno a tak dále, až po tiráže, všechno to přečetla vždycky. A ona říká, mě to tak osvobodilo, když jste mě jednou řekl, tak to vemte, takhle to otevřete a začněte číst. Zrovna tu Psychologii souhlasu, ta červená, ta je jediná, ty ostatní nejdou takhle. A ona říkala, něco ve mně řvalo, takhle se to přece nedá dělat. Jo, v té hlavě prostě máme spousty věcí, no a ono se to dá, že jo. Sice Pierre by asi nesouhlasil moc, tomu by se líbilo, kdyby se to vzalo akademicky, ale zase tak úplně nenamítá nic, zatím neřval moc, tak. V podstatě je to tak, že pokud vás tady třeba jsem teď jenom tak zalistoval, strana 142, překonat vlastní mysl. A můžete rovnou začít číst. A já vám řeknu, jak jo. Jak se zdá, může se člověk učit od svého okolí jen do určité míry.
a už můžete přemýšlet. Nebudu číst dál, že jo? To si přečtete klidně, když budete chtít. Ale že se to opravdu dá, to na nic to nenavazuje, téměř teda, pro nás lajky, jo? Ne, ale ona se, ono, já jenom chci říct, jako vlastně v takovým lehkým vtipu, že nakonec se stejně i v té psychologii souhlasu ten kaleidoskop poskládá postupně. A já třeba jsem dlouho ulpěl na takovém bodě, který ta kniha má, a to byl Předsudek a blud. To jsou dva takový, a já jsem pořád četl dokola. Říkal jsem si, to je neuvěřitelný, kolik lidí tím trpí. A furt mě to zajímalo, než mi došlo, že tím trpím já, že jo. No, a je to. Je to tam prostě, no, a pomalinku z toho možná vycouvám a je to. A taky jsem si uvědomil, jak ohromně kritický jsem se stal vůči třeba svým blízkým, jo, vůči kamarádovi, který vlastně je velmi poctivý i vůči mně. A já jsem tam uviděl, zase jsem si sednul, tentokrát s psychologií, na pár stráneček a najednou jsem si říkal, je to tam, v klidu, hochu, uklidni se, není to tvoje věc, buduj společný prostor s tím kamarádem, dělej to tak, jak vám to vyhovuje a vyprdni se na to, co je tam disharmonický, nech to bejt, vnes tam tu harmonii, uklidni se, nerozesírej, co není potřeba rozesírat ještě víc. No, tak to byla psychologie souhlasu, takže to se vás tady netýká, že jo, to vy to tady máte harmonický. No, jenže do toho, jo. Do toho přišla nová kniha. Jste čtvrtí v pořadí, komu to ukazujeme, jo? Minulý týden na třech místech a teď jste čtvrtí. Kniha se jmenuje Z mrtvých vstání. Asi to někdo slyšel poprvé, tak helejte. Já tady, protože v České Lípě to bylo takový nic moc, ale v Krásné Lípě to je prostě bomba tady, tak já vám něco přečtu, jo? Rovnou na zadní straně, radši, jsem tam prdnul trošičku něco z předmluvy, jo? Kde Pierre píše k tomu názvu. Dovedu si představit, že název tohoto románu bude tím prvním, co možná ve čtenáři vyvolá určité otázky. Z mrtvých vstání nejspíše není zrovna takovým slovem, s nímž by se setkával častěji. Nejpravděpodobnější je, že mu byl tento pojem až dosud zcela neznámý, ačkoliv asociace, které toto slovo vyvolává, čtenáři tak docela neznámé nejspíš být nemusí. Takže se asi každý dovtípí, že jo? Rád bych na tomto místě vysvětlil, že právě tyto asociace a pocity s nimi spojené mne přivedly k napsání tohoto románu. Několik let předtím, než jsem se pustil do psaní, mě nepřestával trápit stav tohoto našeho společného světa. Proto je tento román vlastně jakousi modlitbou za co nejpřirozenější transformaci z mrtvých vstání ve z mrtvých vstání. Účinnost této modlitby ať posoudí samotný čtenář a naše společná budoucnost. Tak takhle píše Pierre, no. Tenhle ten román, prosím vás, nemáme ho tady stejně dostatek, takže se nemusíte bát, že se na všechny dostane, je tak neuvěřitelný, že já jsem si ho vzal minulý rok, když byl ještě jenom v elektronické podobě, ještě ho Pierre potom piloval, já jsem si ho nahrál do čtečky, vzal jsem si ho k moři pěkně a tam jsem četl a já jsem opravdu nešel jeden den skoro ven, až večer, až byla tma, protože jsem od toho nedokázal vstát. Na dovolené, kde je venku písek a moře. Jo? To znamená, upozorňuji, že takovou hloupost vlastně nedělejte. Jo? Vemte si to do práce třeba někam. Zašijte se někam za soustruh nebo někde. To znamená, je to takovej ten, Pierre se vlastně tímhletím se uzavřelo takový jakýsi kolečko a zároveň vlastně, jestli jste si všimli, tak Pierre každou knihu píše jinak. Jo? To byl kdysi Indián. Jo? On má několik kapel, každá kapela hraje opravdu něco jiného. Dneska má čerstvě založená kapela pár měsíců, se jmenuje Dopijem a půdem. Jo? Takový vlastně duo profesores, že jo? Když tam byli dva profesoři, tak takovýhle vtipný názvy, Rakousko, Uhersko a tak podobně. A každá ta kapela, jak jsem to tak postupně naposlouchal, hraje úplně jinak, ale všechny se dají poslouchat na pohodu, není tam křeč. A každá ta kniha je zase něco, co přináší... Mně se dokonce ptala teď kamarádka po Skypeu, se mě ptala, jestli je Pierre opravdu tak v pohodě, pořád, jako je na těch přednáškách.
Já jsem jí ne... Já... Protože ona říká, na těch přednáškách se klidně může přetvařovat, že jo? Tam to není problém na ty 2 hodiny tam hodit profesorskou notu a pak tohleto, že jo? Tak co já nevím, co jí mám celku říct, no. On je normálně, já takhle, jak on je, tak on přijde do auta, já ho vypnu, vyfouknu a prostě takhle je v krabici a zase příště ho nafouknu a... Takže takhle on je furt, no. Ne, jako fakt je, že totiž ta jeho životní pohoda se do těch knih dostala. A vtip je v tom, že tady v tom zmrtvých vstání popisuje proces docela fakt jako krásně. Toho, co se tady stalo, co se tady děje, co se to mezi lidma vlastně událo, jak se to vlastně, jak je to vidět ze zhora, jak je to vidět u těch lidí ze zdola. A nikde tam nepadne ani slůvko, že by bylo něco špatně. Rozumíte, jo? Je spousta přednášek, spousta filmů, kde prostě jste v křeči, jste v nervech, jak to dopadne, proč je tenhle ten hajzl, tohle, proč to... Ne, tady i ty největší zmrdi, jak on je nazývá, jsou vlastně úplně v pohodě a jsou čitelní a pochopitelní. Docela i chápu, proč to dělají najednou. No, nebude se vám to jednoduše číst, protože se od toho těžko budete odtrhávat. Je to kniha čitelná tak jako Cesta. Dokonce bych řekl, že v jistém smyslu je to až tak, že pro dospělého člověka se dostanete do fáze detektivky, kdy už prostě, když dokončíte jednu kapitolu, dostanete se vlastně do další, tak pořád. Ono se to tam totiž prolíná několik dějů a krásně ty děje doplňují. A mimo jiné teda, co tam máme určitě jako inspiraci, kniha je modrá. Dostala úmyslně modrou. Kolik lidí nás zrazovalo? Grafik a já nevím to. Nechte to bílý, nedělejte tam barvu. Ovšem, ten rozdíl mezi tím, který tam je červený uprostřed na obálce, a mezi těma modrýma, kteří už jedou tu laskavou tu notu mezi sebou, právě to, že do toho vztahu radši přinesou něco, co má smysl, než aby tam přinesli tu výčitku svoji nebo nějakou energii, která nese tlak. Tady vidíte vlastně, jak to je s Moničkou, když to dítě necháte bejt. Já vlastně jsem rád, že jsem jí poskytl, co jsem jí poskytnout mohl. Věřím tomu, že to bylo i málo, ale na druhé straně jsem jí co nejmíň tepal, ale podporoval. A vidíte, že ono si to tu cestu najde. A myslím si, že to je ve všech dětech a je to i v nás. A to neznamená, to je ta myšlenka, kterou jsem dneska nutně chtěl při tomhle tom říct. Já jsem se potkal s tolika idiotama, teď za minulej týden, že jsem si říkal, kteří se fakt chovají, ale fakt jako úplný idioti. A to si nemyslím už jako jenom já, abyste si nemysleli, že jsem úplně paranoidní. Že bych chtěl říct takový poselství, hlavně starším, nám všem starším nad 20, jo. Kdyby jsme náhodou vynechali ze svého repertoáru tu sračku, kterou jsme zdědili od někoho a je jedno odkud, ohromně by se nám ulevilo a nakonec ještě víc těm lidem okolo nás. Tak to bych vám moc přál, kdyby se vám tohleto podařilo a věřím, že u čtení Pierových knížek se to daří velmi dobře. Tak to bylo dneska celé reklamní okénko. Děkuju za pozornost. Ano, to řeknu na závěr. Ty máš, ano. A já ho zkontroluji. Já to tam takhle jenom zasunu. Opravdu se to jako zasune. A když to dáš, tak by se to nemělo vysunout, tak šištáme do kapsy. Tak dobrý večer. Já mám podezření, říkal jsem si tady v průběhu toho, řekněme, zahřívacího procesu, že snad už přednáška nebude ani zapotřebí. A to už jsem si říkal, když mluvila Jitka, protože ona, mám podezření, že to tady bylo loni taky tak, jo, že v podstatě řekla 3 věty a já nic víc k tomu nemám co dodat. Jako. Jo, to nejpodstatnější bylo řečeno. Takže svým způsobem klidně můžeme jít domů. Ale pokusím se o... Jak, skutečně neřeknu nic víc, než řečeno bylo, ale pokusím se to trochu takzvaně amplifikovat. To znamená trošičku víc to jako rozšířit a trochu víc si zkusit společně představit, co to vlastně je. Co to je, jako, že se mi zdá,
že druhý člověk je nějaký. Milan, jsme dneska seli do auta a on říká, hele, potřebuji se tě něco zeptat. To s tou projekcí, jo? Jak to je vlastně s tou projekcí? Jako? Jsi říkal, to je výborný, jedeme na přednášku o projekcích a on by už jí chtěl teď jako v autě. Já i ve škole, když jsem učil, a teď jsem měl jako dvě přednášky na stejný téma v té škole, já věděl jsem, že 90 minut budu mít jako jedno téma a to stejný téma bych měl dělat hned potom, tak jsem to udělal jinak. Jo, prostě změnil jsem tu osnovu, protože jsem si říkal, nebudu dvakrát povídat to samý, že jo. Bych si připadal divně, tak jsem říkal, zkusil jsem se z toho trochu vyzout a takhle jsme, jak jsme jeli, teď běží ta silnice, teď jedou ty auta, že jo, takhle vám běží ta krajina a říkal jsem Milanovi, hele, myslíš si, že tohleto tady není projekce? Nebo co kdybychom se na to podívali jako na projekci? Nebo jaká je podstata toho věmu? A musím říct, že to mělo úspěch, protože Milan řekl, no jo, vlastně, to asi taky nevíme, jestli to tu je. My si myslíme, že jo, jedeme autem a vidíme stromy. Kolem nás jede auto, jiný, jedeme po silnici, jo. Dokonce my sedíme v autě, že jo, máme fyzický věm takovej. Přesto je složitý, a to nechci vám jako komplikovat nějaký zažívání, jo. Přesto pokud jdeme důsledně v tomto smyslu po těch otázkách, který se ptají, co je vlastně skutečný a co se nám jenom zdá, tak se dostáváme do krajních rozpaků. A myslím si, že člověk 21. století je ještě ve větších rozpacích než člověk třeba 20. nebo 19. století, který byl prostě přesvědčený, že ví, no to mi nebude někdo vykládat takovýhle kraviny. Přece jako to tady je a hotovo, že jo. Potíž spočívá v tom, že čím důsledněji zkoumáme to, co považujeme za realitu, tím je to děravější, tím je to nepravidelnější, tím je to prostupnější, tím je to nejasnější. A ono to skutečně nakonec vyvolává otázku, co to teda je skutečnost. David Hawkins, který se mně zdá, že je jako velmi zajímavý autor a velmi zajímavý psycholog a i filozof, říká, největším problémem současného lidstva je potíž v rozpoznávání skutečného a zdánlivého. Skutečnosti a přeludu. Je to nepříjemný si to takhle připustit, protože nám se zdá, že to, co nám říkají naše smysly a to, co nám říká naše mysl, je skutečnost. Potíž je v tom, že když potom narazíme na situaci, ve které to přestává fungovat, tak vlastně nemáme orientační bod. Přijde nějaká diagnóza. Já miluju tenhle ten případ, řeknu jenom jako ve zkratce, že nemůžu ho tady líčit celý. Velmi typickým případem nedorozumění v partnerství je určitá komunikace, nebo nevím, jestli se tomu dá říkat komunikace, ale řekněme tomu zatím, prozatím komunikace, taková nějaká výměna mezi mužem a ženou. Muž starého typu v podstatě nemá jiný problém, než přesvědčit manželku o platnosti svých tvrzení. Ten problém v průběhu vztahu se nejeví jako úplně zanedbatelný. On jí sice sugeruje svoje pravdy, žena však klade určitý odpor. Někdy se ptá proč a tak dále, jak. No a to ten muž nechápe, že to je ještě situace, ve které ta žena s ním komunikuje. To je vlastně velmi dobrá situace. Žena je otevřená, komunikuje, klade doplňující otázky. Muž by byl nejradši, kdyby žena prostě, se říká, že jo, jsme mluvili s kamarádem, který měl za ženu Japonku. A říkáme, hele, jaký je rozdíl mezi japonskou, pak měl i českou manželku, jo. Jaký je rozdíl mezi japonskou manželkou a českou manželkou? On říkal, čeče, já bych ti to chtěl říct nějak stručně.
Jinak bychom tady byli dlouho. Kam? Samozřejmě, stručnost je dobrá vlastnost. On říká, no tak, když přijdeš domů a máš doma českou manželku a není ti úplně dobře, tak se tě česká manželka, která to zachytí, zeptá, nechceš čaj? Říkám, samozřejmě. Bůh žehnej takový manželce, prostě. Jo. On říká, ano, ale japonská manželka ti podá čaj. Nejfrekventovanější slovo japonské manželky je hai, což znamená ano. Když zhrzený, zoufalý manžel, který musel se svým šéfem do 2 hodin do rána pít, protože šéf řekl, dneska se pije, a pije se, dokud šéf nepadne, tak tenhle ten úplně jako prostě roztrpčený muž přijde domů, probudí svoji manželku, mele do ní, jak říkám, podobný nesmysly jako tady ten muž toho starého typu u nás, a ona říká hi, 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 prostě. No, evropská už je na tom trochu jinak, přečetla si nějaký knížky a klade ty otázky, nepříjemný. Což ten muž vnímá s nelibostí. Muž nechápe, že toto je nejlepší fáze jejich vztahu. Skutečný problém nastává až ve chvíli, kdy žena už ty otázky neklade. Protože jednak předem zná odpovědi. A jednak už jí to ani nezajímá. V tuto chvíli už se žena citově odpojuje od muže a víceméně on se stává něčím jako laboratorním zvířetem, který ona už čistě jenom pozoruje. Relativně s odstupem a už jenom si odstrhává, takhle si odfajfkuje. Tohle to jo, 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 tohle ještě neřek, aha, už to říká. Zvláštní na tom je, že ten muž v tu chvíli je velice spokojený. Žena přestala klást odpor a zdá se, že konečně přijala pravdu. Konečně jí muž přesvědčil. Samozřejmě, že ve chvíli, kdy potom muž přijde domů a tam jsou buď zbalený kufry, anebo už tam ta žena ani není, tak je překvapený. Nevěděl to, že posledních 10 nejkrásnějších let jejich života vlastně byla labutí píseň, protože žena čekala, až poslední dítě odmaturuje. To je ta potíž. Jak teda rozlišit vlastně tu skutečnost od té iluze, že jo? Jako, kde je ta skutečnost a kde je ta iluze? Kde je ta projekce, jo? Kde je to, co ten člověk si jenom představuje a kde je to, co je opravdový a skutečný? A samozřejmě, že pokud se vrátím zpátky k té prvotní úvodní úvaze o tom, že i hmota a tento náš svět, říkejme mu prozatím, ještě pořád tomu tak věříme, jako časoprostorové kontinuum, řízené zákony kauzality, což se čím dál víc ukazuje jako velmi omezený úhel pohledu, no tak, že to vlastně není skutečný, že i to se nám jeví, neboť nám o tom nedává zprávu nic jiného než naše smysly, ale ku podivu, když odstřihnete smysly a tomu mozku to jenom promítnete, tak pro něj je to stejně skutečný. Naprosto stejně skutečný, když máte sen, ve kterém vás pronásleduje divoký zvíře a chce vás sežrat, tak vaše tělo reaguje úplně stejně, jako kdyby se to dělo ve skutečnosti. Tak co je teda skutečný? Co je iluzorní? Jak je možný, že to tělo na to reaguje? A kde v tu chvíli jste vy? Vaše tělo leží na posteli. A zdá se, že jako někdo by řekl, to se nám jako jenom zdá. Slyším to taky od klientů. Probudíte se z takového snu a řeknete si, fuj, uf, se mi to jenom zdá. To není skutečný. Ještě že tak. Jo? A nechápete, že v tu chvíli jste byli informováni o jaksi velkým ohrožení vaší bytosti. Jo? Mávnete nad tím rukou a pak zjistíte, že vlastně ta zpráva byla právě založena na něčem skutečným. A tak, jak říkám, líbí se mi ten Hawkins, který taky upozorňuje na to, že to je největší problém rozlišit mezi iluzí, mezi zdáním a mezi skutečností. Vůbec netvrdím, že dneska se podaří dotknout se toho pevného bodu. Dotknout se toho, co je vlastně teda opravdu ta iluze a co je ta skutečnost. Ale řekl bych, že to jediné, co asi můžeme udělat, a může to udělat úplně každý, je přesně to, co řekla paní Jitka druhou větou.
že budeme vyzváni k tomu, abychom tuto projekci stahli. Neboť všimli jste si na tom příkladu, který jsem tu uváděl, že ten muž celou tu dobu žil v určitý projekci. Co je vlastně projekce? Jo? Jestliže já mám moc rád jedno cvičení, o kterém se zmiňoval nějaký šaman, ptal se ho nějaký chlapík, co je projekce, že jo? On mu říkal, pojď, já ti to ukážu. A šli do kina. Typický příklad projekce. Plátno, na něm není nic. To je bílý, čistý plátno. A najednou lup, tamhle promítačka, sype tam ty obrázky prostě, který vlastně nejsou nikde, taky na nějakým jenom, buď ještě v lepším případě na pásu, dneska už ani na to není potřeba žádný pás, prostě se to tam šoupe přes nějaký, se líbí, že těch bytů už je na tomhle světě tolik, že nechápu, proč ty bezdomovci mají takový problém. Jako. Asi, že je to s tím někým i. Jsou takový menší ty byty. No, takže se to tam takhle sype. A teď, ale pozor, jo. Vy víte, že to není skutečný. Vy víte, že se to jenom promítá na nějaký plátno. Předtím tam nebylo nic, najednou tam běžejí obrázky, teď někdo přijde, něco řekne, ten zase řekne něco jiného, teď tam se někam jde, teď... A najednou to začnete sledovat. Je to příběh, ten příběh vás vtahne, vy jste najednou uvnitř toho příběhu, no a samozřejmě logicky teď vás zajímá, že jo? Jak to bude dál? Co ona? Co on? Co tamhle to? No a někde jako, to tak jako řekněme vrcholí, že jo? Film je nejnapínavější, tak ten učitel říká tomuhle chlapíkovi, pojď pryč. Jak pryč? Teď to potřebuji vědět, jak to dopadne. A on, to vůbec není nic skutečného. Tam nic není. No jak nic není, jako? Já to chci vědět, to mě teď strašně zajímá. No? Ne, nech to bejt, pojď, jako. A to je přesně ten moment, kde narazíte na to, co projekce s náma ve skutečnosti dělá. Třeba v tomhle případě, který jsem tady uváděl, po 25 letech toho manželství, ten muž, který tu ženu samozřejmě nikdy ho jako nezajímalo, co ona si jako myslí, nebo co dokonce třeba cítí, ne vůbec, jako. On věděl, že to má špatně. Kdyby jí měl klasifikovat, řekl bych, no ona je taková jako pěkná, ale bohužel taková jako pomalejší, taková... S tý inteligence moc jako nepobrala, no. Ani tu vysokou školu nedodělala. Nezajímá ho, že to bylo kvůli tomu, že rodila děti, jo. To je jako... No, nebyla studijní typ. No a to on věděl, jak to je. Všecko on to věděl. A v tuhle chvíli, po těch 25 letech toho manželství, poprvé byl připraven tu ženu vnímat. Poněvadž prostě něco sklaplo, že jo, právě, jo, ty projekce nějak jako se sesunuly, ty tam najednou nějak byly nahromadě, než to znovu rekonstruoval, což mu netrvalo ani 14 dní, jo, ale těch 14 dní bylo zajímavých z pohledu toho vývoje, toho vztahu. No tak ona mu to, neboť se zdálo, že muž je připraven naslouchat, tak mu to vyprávěla, jak to prožila, co bylo potom, jak ty děti a tohleto, jak poprvé, když na ní vztahnul tu ruku, jak se cítila, blablabla. Tak mu to celé, co se v ní změnilo, co se pohnulo a tak dále. No a když mu to dovyprávěla, tak ten muž řekl, tak já nestrácím ženu jenom krásnou, ale i inteligentní. To je chvíle, která se mi zdá, že může být posvátná a kdyby si ji ten muž podržel, tak by to byla příležitost pro vývoj, pro další vývoj. Samozřejmě, že jak říkám, za 14 dní už to zase byla kurva. Blbá. A necharakterní. Neboť, což je právě velmi a nesmírně zvláštní, jestliže máme pracovat s projekcí, tak první, co musíme připustit, je její přesvědčivost, její sugestivnost, naše sugestibilita. Vůbec nejsme rádi, když nám někdo řekne, že jsme vlastně zhypnotizovaní. Za mnou přišel klient a říká, mohl byste mě zhypnotizovat? Říkám, proč bych to dělal? Teď vy jste totálně zhypnotizovaný. Jak to můžete vědět? Já říkám, jak se jmenujete? Michal Horáček. Říkám, tomu fakt věříte, jo? Mám tady občance, jako jo. Říkám, bože můj pane,
hloubka hypnózy vašeho typu je neměřitelná prostě, jo. Vy věříte tomu, že jste Michal Horáček a že tady máte občanský průkaz a na něm je vaše identita. Tomu fakt věříte. Tomu můžete věřit jenom proto, že jste absolutně zhypnotizovaný. Nic takového nejste. Nikdy jste nebyl, ani nemůžete být. Vaše podstata je něco úplně jiného. Tohle je jenom taková hra, abychom se navzájem rozlišili. Neboť jsme v podstatě jedna bytost, že jo? Což je Ježišmarja, jako hlavně to ne. Jako, já jsem pan Horáček. Jako. Takže zhypnotizovaný člověk vám říká, jestli ho nemůžete zhypnotizovat. Jinými slovy, velmi neradi připouštíme svoji hypnabilitu, velmi neradi připouštíme svoji, jaksi, to, že, jak jsme přístupní sugestím a různému typu těch projekcí. A proto bych chtěl říct definici, která mě jako se moc líbí, pochází od Karla Gustava Junga a on říká, projekce spočívá v podstatě skutečně v promítnutí nevědomého obsahu, tedy je ve mně něco, co nevím, je ve mně něco, co o sobě nevím, čeho si nejsem u sebe vědom a proto to promítám do vnějšího prostoru, logicky, děje se to jakoby samo a tato projekce může dosáhnout síly vjemu. Síly vjemu. Takže jako ten muž. On věděl, že jeho žena je blbá. 25 let mu tento vjem zcela perfektně fungoval. Vůbec si nevšim, že ona jenom trošku jako není tak loajální, jak on by potřeboval pro ten svůj model. Jo. Pak na chviličku zachytil, že blbá teda jako není, ani trochu. A pak se vrátil k projekci. Jinými slovy, za A bychom potřebovali připustit, že to, co prožíváme, to, jak my reagujeme na svět, je z drtivé části projektivní a ze skutečností to nemá nic, vůbec nic společného. Prostými slovy by se dalo říct, my hráváme to představení ze čtyřech dohod, že už ti Indiáni, kteří tuto filozofii tvoří, to říkají velmi jednoduše, neboť říkají, mluví něco o domněnkách. Oni tomu říkají domněnka. Jo? Je to takový, řekl bych, jako trošku i srozumitelnější slovo, než nějaká projekce. Jo? Projekce, či pán Bůh ví, co to vlastně je nějaká projekce. Jak odlišit projekci filmovou od projekci psychický. No ale domněnka, to je zajímavá věc. Jo? Já když jsem přemýšlel o tom, co je domněnka, tak jsem si říkal, je to takový mentální jako mnutí, jo? To, člověk to jako mne, a ono mu to pod těma rukama tak jako měkne, a mentálně, jo? Říká se tomu psychická práce, tam to jako, začíná to tím, že vezmete rozum do hrsti. Jo? Zhruba to je situace, která je iniciační. Vezmete rozum do hrsti a teď jako to, co tam máte, takhle mnete to. A když už tam toho mnoho nezbývá, tak to už se domníváte. Jo? To už končí ten proces. A samozřejmě proces vrcholí tím, že tam není nic. To je tomu, někdo tomu říká osvobození a pro někoho to je strašná situace. Protože tam jako není nic. Jo. Dokud se jako furt ještě domnívám, že moje žena je blbá, že můj soused je hajzl a že moje děti jsou jako géniové, tak to všechno je pořád ještě jako funkční domněnka, ale Indiáni říkají, že mysl právě dostala od takového šibala, kterýmu můžeme říkat třeba mája, nebo právě ta iluze, nebo to zdání, něco takového ne úplně konkrétního a skutečného, ale přesto jsme na to velmi chytlaví a tato mája, tato iluze nám do mysli vložila tuto tendenci spontánně vytvářet domněnky. A nejlíp ve chvíli, kdy se jakoby nic neděje. To znamená, já někomu telefonuju a on to nezvedne. To je hajzl. Co si o sobě myslí? Že muž právě jako opustil tento svět
a žádný telefon už nikdy nezvedne. To mě vůbec nikdy nenapadne. A víte, co je taky zajímavé? To jsem taky pozoroval při své praxi skutečně velmi, velmi často, že jsme spíše nakloněni, a je to zvláštní druh takový lidský nějakýho, pak si myslím, že to je určitý druh toho programu, o kterém mluví ty indiáni, že jsme nakloněni vytvořit si o tom druhým tu horší domněnku, než tu lepší. Jo? Nenapadne nás říct, bože můj, co já, proč já mu vlastně telefonuju? Co je to za nehoráznost? Jo? Mě někdo volá telefonem, neobtěžuju vás, neruším vás, rušíte. Jo? Rozumíte, kdyby ten člověk na druhé straně byl trošku jako víc v přítomnosti, tak by řekl, tak proč to vedete, proč to zvedáte? Jo? Já bych mu na to řekl, protože mě zajímá, kdo mě ruší. A proč? Ale proč se ptáte, jako jestli nerušíte? Jako, když někomu voláte, jako, rozumíte? To ještě dřív bývaly telefony, že se fakt k ní muselo jít přes půl bytu a dneska to máte v kapse, že jo? Tak všichni si myslí, že vám to tam zazvoní a vy rovnou budete jako na to nějak reagovat. Že? Takže ta potíž spočívá v tom, že naše mysl má tendenci, když už si tvoří domněnku, tak si ji tvořit v podstatě inferiorní, pokleslou a méně cenou. Tedy ten náš stín rovnou promítneme do toho druhého a vůbec nás nenapadne, že jeho skutečná motivace by mohla být trochu vznešenější. Když mi přijde paní a vykládá, no tak ten můj syn už je islamista. Už je z něj islamista. A já říkám, kolik mu je let? 14. To je hajzl, co? 14. Kolik prostoru už jste mu poskytla do jeho 14 let? Zkusila jste se někdy podívat jako na život a na sebe, jeho úhlem pohledu? Proč bych to dělala? Ten nic nechápe. Teď se z něj stává islamista. Bavíme se asi půl hodiny a já jí potom říkám, nezlobte se, že vám to řeknu takhle tvrdě, ale ten váš syn už nemá vlastně žádnou možnost, jak by alespoň trochu si vytvořil svůj vlastní prostor, než to, že se stane islamistou prostě. Jak se má jinak vůči vám vymezit? No ale teď islám je kravina. O tom se nebavíme. Bavíme se o tom, jaký je důvod vašeho syna. Proč on to asi dělá? No protože nic nechápe. Rozumíte? A já jsem jí řekl, nemohla byste se pokusit tomu svýmu synovi třeba důvěřovat, že něco v něm ví, proč to dělá. A samozřejmě, čím víc vy ho budete zatloukat, jako ten hřebík to kladivo, tak tím víc odporu bude klást. Co kdybyste zkusila takový malý cvičení, protože můžu vám říct takhle, jako vy můžete dosáhnout toho, že on nebude islamista, ale pravděpodobně teda potom bude satanista. A když nebude satanista, tak prostě bude heroinista. A když nebude stačit, že heroinista, tak potom může začít krást. A pak může začít klidně už zabíjet. A klidně to bude dělat jenom proto, aby našel svůj vlastní milimetr, do kterého vy mu nelezete. Protože nemůžete. Až ho zavřou do vězení, tak tam konečně za ním nebudete moct. To mě jakhle napadlo. Říkám, no tak to zkuste. Zkuste to. Zkuste mu říct, to je perfektní. Jak se v tom cítíš? Je ti dobře? Líbí se ti to, jako dává ti to, naplňuje to něčím tvojí duši? To já nedokážu. Tak to nedělejte. Tak se mu do toho jenom nemontujte. Tak to jenom tiše přejděte. Protože váš odpor živí tuhle věc. Jo. Za 3 měsíce mi napsala, už není islamista. Jasně, protože mu to nic nepřináší, že jo? Jo, v tomhletom smyslu. Ona vlastně poskytla tu možnost té vyšší úrovni, té bytosti. A samozřejmě žádný nějaký islamismus rozhodně nebylo to ten cílový stav. Že jo? Byl to nějaký krok, který ona musela udělat, aby se prostě vůči ní mohl nějak vymezit. Takže zkusme si představit, jo, a proto říkají, že jo, co říkají ty indiáni? Tvoří se nám v mysli domněnky. Já občas říkám klientům, když tohle jako jedou, mají to hodně rozjetý, tak jim říkám, zkuste si představit,
že ve skutečnosti teď děláte to, že chodíte po vlastní zahradě a zalejváte plevel. Když budete, co dělá plevel? Roste všude, úplně sám, za všech okolností, a vy chodíte po té své zahradě, máte perfektní hnojivo, hnojíte a zalejváte plevel. A pak přijdete a řeknete, mám zahradu plnou plevelu. To je hrozná věc. Jako. Jak se to mohlo stát? Plevel musíte protrhávat. Tak proto říkají Indiáni, když už se nám stane, a raději to připustíme, že máme tu mysl plnou těch domněnek, tak ještě než začneme jednat na základě té domněnky, tak se toho druhýho, kterýho se to týká, zeptejme. Položme mu otázku. Samozřejmě, proč neklademe ty otázky? Protože riskujeme, že se dozvíme něco, co se nedomníváme. Je tu vždycky to vážný riziko, že odpověď toho druhého naší domněnku vlastně rozpustí, vyvrátí a že nemáme najednou. Najednou nemůžeme říct, ona ta teta je lakomá. Prostě ukáže se, když s ní o tom mluvíme, ona nám vysvětlí své skutečné důvody, že vlastně lakomá nebude. Samozřejmě, pokud tohle budeme analyzovat hlouběji, tak dojdeme k velmi nepříjemnému zjištění, nebo možná příjemnému, záleží, jak ho kdo vnímá, že pokud budete analyzovat motivaci jakýhokoliv člověka, zjistíte, že se nesestává z ničeho jiného, než z dobrých úmyslů. Já jsem nenašel jediného člověka, který by jednal na základě jiných než dobrých úmyslů. To je v příkrém rozporu s tím, o čem jsme doteď mluvili. Neboť je jistě daleko užitečnější myslet si, že ten člověk má hnusný úmysly, a když s ním potom mluvím, tak zjistím, že vůbec nemá hnusný úmysly. Má úmysly, které já jsem nevěděl, že má, a někdy se mi stane, že jsou daleko ušlechtilejší, než jsem si byl schopný představit. Samozřejmě, že když se potom ptám, jak je teda možný, že svět je v takovém stavu, v jakým je, když všichni jednáme na základě těch nejlepších úmyslů, tak se dostáváme do něčeho, čemu se říká začarovaný kruh. A tam bychom vlastně se museli vrátit k tomu jednoduchý, k té jednoduché úvaze indiánský, která říká, raději si připustme, že vše, co se děje v naší mysli, je v podstatě iluzorní a je to postavený na nějakých domněnkách. To znamená, že nic z toho vlastně neplatí. Většina z toho jsou programy nabraný v našem životě, víceméně sloužící nějakému egoismu, agresivitě a těmto typům destruktivní energie. A nějaká skutečná, harmoničtější úroveň je až zatím. Takže, a k tomu bych se chtěl dostat, furt ještě nejsem dál, než je ta vaše druhá věta. Já musím připustit, že se mně to takhle jeví. Zkusím se u tohohle trochu víc pozdržet. Když mluvím se svým partnerem a řeknu mu, já moc dobře vím, že ty seš lakomej, tak skoro si troufám říct, že vylučuju komunikaci. Že ta komunikace je vlastně vyloučená, protože jediné, co se může stát, je, že on to buď jako přijme, nebo to prostě nepřijme. Ale já mu to předkládám jako hotový fakt. Ty seš prostě lakomec, drž grešle. Říká žena většinou ve chvíli, kdy muž třeba nechce koupit lepší dům. Málo kdy je to ve chvíli, kdy jsou v sámošce na nákupu. Tam jde o jiný čísla. Jsou jiný nuly, jako v tom o co jde. Zkusme si představit, a to znamená, že ta žena nejenom, že má projekci, ale navíc na ní trvá jako na skutečnosti. Tomu muži nezbývá nic jiného, než buď se bránit, nebo to vysvětlovat, nebo to nějak odmítat, ale v každém případě nejde o komunikaci. Nebo, což je nejjednodušší, on řekne, a ty seš kráva. Ty jsi jakomec, ty seš kráva. No. Pak jsou uražený 14 dní.
A pak přijdou nějaký svátky, které jim pomůžou se na to zapomenout. Než se to znovu vynoří. Kdyby ten člověk, který tímto způsobem teda trpí tou projekcí, a snažím se říct, že projekcí trpíme vlastně všichni v různé míře, v té míře, ve které jsme si toho vědomi, kdybychom si zkusili připustit, že se to nám tak jeví, tedy neřeknu, ty seš lakomec, ale řeknu, mně to připadá, že ty seš lakomej. Vím, že se může zdát, že tento rozdíl je kosmetický a že vlastně nic ani skoro neznamená, ale přesto se domnívám, že kvalitativně je mezi tím ohromný rozdíl. Protože v tom prvním případě nejenom, že mám projekci, ale ještě na ní trvám jako na faktu, zatímco v tom druhém případě už jsem trochu na pochybách. Mně se to takhle zdá. Navíc tím beru zodpovědnost na sebe. Mně se to takhle zdá. Já neříkám, že to tak je, ale říkám, že mně to tak připadá. Rozumíte? Tam už jste zpátky na svém vlastním poli. Je úplně vaše věc, jak vám to připadá, jak se vám to jeví, jak se vám to zdá, případně jak se vám to nezdá. Je to čistě vaše věc a s tím můžete operovat. Jo? Já jsem třeba velmi často se dostával do situace, kdy se o něčem jednalo, nějak se rozhodovalo, najednou už se zvedal prapor prostě. Ne, takhle to uděláme. Kdo je pro, že jo? Člověk si vždycky vzpomene na jednu z nejlepších věd, že když je ve společnosti alespoň jeden inteligentní člověk, pak nemůže dojít k hlasování. Neboť samozřejmě, pokud tam ten člověk je, tak se zeptá proč. Proč jako bereme do ruky nářadí a jdeme si to s někým vyřídit? Proč? Jo, proč tohle? Proč bychom to měli dělat? K čemu je to dobrý? K čemu to bude mít smysl? A domnívám se teda, když se k tomu znovu vrátím, že tento velmi drobný moment je vlastně rozhodující, protože já tím se vracím zpátky na svoji půlku hřiště a beru za ní zodpovědnost a říkám, mysli si, co chceš. Dělej, co chceš. Mně se to jeví takto. Já to vidím tak a podle toho se budu rozhodovat. Jo? Toto je moje stanovisko a ještě dokonce bych řekl, že můžu jít tak daleko, že skutečně jsem transparentní. To znamená, že zkuste si představit, že jste na nějaký tý, se něco řeší, 9 lidí se zvedne, někam jdou a vy zůstanete sedět a nejdete nikam. Jo? U Indiánů by se vás nikdo nic neptal, že jo? Ale tady vám řeknou, co, jako nejdeš s náma? Jako, ne, nejdu. Jo? A ono už to mění tu situaci. Vlastně ta situace už je jakoby kvalitativně jiná, protože 9 lidí může jednat na základě projekce a jít provádět nějakou defenestraci šéfa, zatímco já jsem tohle zažil. V kotelně za komunismu, mám dojem, že v Ignorově je to nějak popsaný, to byl rok 84, jsem se vrátil z vojny a to už jsem v tu dobu věděl, že nejlepší práce je topič. Čili když pracujete jako topič za komunismu, tak po vás nikdo nic nechce. A hlavně už jako těžko klesáte v té hierarchii té společnosti někam hlouběji. Jo. Takže například, když se šlo na 1. máj, tak všichni šli jako na 1. máj, ale topiče se nikdo ani neptal, jestli jde na 1. máj. Jo. To bylo jasný, že on jde, kvůli tomu je topič. Jo. A teď my jsme nastoupili, to byla taková veliká kotelna, tam byly takový pásy, po těch jel takový mour, hnusný mour, a ten mour nakládali Vietnamci s takovými velkýma zauhlovacíma lopatama, takhle to házeli na ten pás a to jelo do toho kotle a tam se to topilo. A ten topič, jako jo, to byl první můj pokus být topičem. Bavilo mě asi 3 měsíce. Že já jsem si původně myslel, že já to tam budu takhle házet. Jo. Oni, ne, na to tady jsou Vietnamci. Ještě jeden ten Vietnamec byl výborný, ten se v životě nedotknul lopaty. Ten dělal 2 věci. Ležel na dřevěné lavici a spal. A nebo se sprchoval. Uměl se sprchovat několik hodin. A samozřejmě
strávil jsem tam ty 3 měsíce, tak už mě to jako začalo zajímat, že jo. Říkám, co je tohle za chlapíka? A oni, hele, to je neuvěřitelný příběh, jo. To je nějaký hrdina vietnamsko-americké války, který ho posílali letadlem do Moskvy na generálskou školu. Jenže vietnamská administrativa, asi jak to mají ty písmena tam všechny stejný, tak to nějak spletli. A prostě ten, který měl letět jako do Moskvy na tu generálskou školu, tak ten odletěl do Prahy dělat za uhlovače. A ten, který měl dělat v Praze za uhlovače, tak odletěl do Moskvy na generálskou školu. Jo. Ono to netrvalo dlouho, asi jenom 2 roky, než se na to přišlo. Pak to i řešili Vietnamci. Ale oni, jak mají to Tao, tak řekli, Tao je velké, Tao rozhodlo, prostě takhle to jako bude. Takže jediný, kdo to neakceptoval, byl tenhle chlap, jo. Kterýho jsem tam viděl, jednou šel nějak na svačinu a nějaký 4 týpkové se tam do něj obuli. A to bylo jedinkrát, kdy vzal do ruky lopatu. A takhle udělal pim, pim, pim a prostě cesta byla volná, jo. Tam bylo vidět, že opravdu jako tuhle věc on znal, jo. Asi by z něj byl dobrý generál. Tak tyhle ty to tam zauhlovali, my jsme seděli v tom velíně a vlastně jediný, co jsme dělali, jsme kontrolovali tam nějaký budíky. A tahle práce, naprosto nezajímavá, velmi, velmi fádní, proces se velmi proměnil ve chvíli, kdy se brali peníze. Já jsem tam dělal ten jeden měsíc, jo? Najednou se brala vejplata. Všichni pobrali, tam bylo dohromady asi 20 lidí, pobrali ty peníze, okamžitě nakoupili alkohol, peníze brali v 10 ráno a zhruba tak ve 12 až v 1 nastala v kotelně revoluční nálada. Šéf jako se zamknul ve svým kumbálu, vůbec nevycházel, protože oni běhali po té kotelně a jako skutečně velice rozčileně vykládali o tom, že jako jejich podmínky jsou nepřijatelné, takhle se žít nedá, z těchto peněz nikdo nemůže přežít, jako, a šéf s tím bude muset něco udělat, nebo ho právě budou defenestrovat. A to byl přesně ten moment, kdy jako jsem si to uvědomil, jo, že jsem se vrátil předtím z vojny, kde jsem zažil ještě jiný věci, jo, ale bylo to velmi zvláštní, když jsem viděl, jak ta psychóza, ty projekce, protože je zastřízlivá, jo, pak bylo výborný, že druhý den, už to bylo zase úplně zpátky, jo. Všechny židle zpátky na místě, všechno urovnaný. Šéf zase chodil, tak se jako usmíval, dobrý, jako v pohodě. Zase čekal, asi když za měsíc to bude stejný. A to je vlastně ten moment, ve kterém můžete vidět, a myslím si, že je dobrý to zdůraznit, že pokud jednám na základě těch projekcí, tak sice mám, věnuju tomu hodně energie, hodně těch dobrých úmyslů, v tom bude možná ta potíž, ale vůbec nic se nemění. Všecko to běží v tom začarovaném kruhu. Všechno to běží furt kolem dokola a nic jako neprobíhá, žádný vývoj, žádná změna, žádná cesta, žádný progres, nic. Je to jako mrtvý, divný, spící království. A proto, jak říkají ty indiáni, zeptejme se. Jo? Než začneme jednat na základě té domněnky, zeptejme se. A samozřejmě, že to znamená, jak říkám, a myslím si, že to je totiž to zvláštní, kde jsem to četl v nějaký analytický studii, tam psala paní jako terapeutka, rozlišuju lidi do 2 kategorií. První kategorie jsou lidi, kteří ještě vůbec nevědí, že jsou to projekce, to na jakém základě jednají. Jsou těkaví, neklidní, neurotičtí a obvykle vnášejí do prostoru něco ne úplně harmonického. Jo? Většinou ho tak jako divně jako rozvichřujou. A ona říká, to jsou lidé, kteří se ještě neodvážili k sebereflexi. A proto síla jejich projekce má tolik procent. Protože samozřejmě, že sebereflexe to zásadním způsobem za A mění a za B to velmi problematizuje. Protože dokud jsou svině všichni, neříkám, že se v tom žije nějak, kdo ví, jak dobře. Ale ten bonus,
který mám, je, že já jsem v pořádku. To je ten bonus. Všichni jsou svině, ale jako já to mám srovnaný. Jo? Připustit, že za A si nejsem až tak jistý, jestli všichni opravdu jsou takový svině. To můžu nechat jako otevřenou otázku. Ale za B, jestli jsem skutečně až tak čistý, to je ten moment, kdy se odvažuji k sebereflexi, to znamená, že se podívám na svoje vlastní, do svýho vlastního duševního prostoru a začnu zkoumat svoje skutečné pohnutky a svoje opravdové motivy a svoji skutečnou závist a svoji skutečnou malost, jo, a svůj skutečný rozměr a to, že se mi nelíbí, že tady ten je takovej a tady ten je makovej. Jo? Že tady ten, najednou narazím na to. Já jsem, když už tady vyprávím tyhle historky, já jsem měl jednou neuvěřitelný zážitek. Když jsem se poprvé oženil, tak k nám do toho domu začal telefonovat nějaký chlap. Měl velmi zvláštní způsob, kterým hovořil. Vždycky říkal, jestli nechceme přijít na nějakou výstavu soch, na nějaký, byl takový hodně šroubovaný, hodně bych řekl stylizovaný, kdybych to měl takhle říct. Nemluvil normálně, dobrý den, je doma, chtěl vždycky moji manželku, je doma ta a ta. Nalézá se v prostoru vašeho okolí osoba, shodou okolností snad vaše manželka, jo, tenhle ten model. Mě to, furt mě to jako vrtalo hlavou, pak jsem se na něj trošku poptal, prej nějak jí miloval nebo co, tak to se stane každému, že jo. Nemůže si každý vzít všecky a všichni každýho. Takže hold, prostě tam byla nějaká tady ta zhrzenost. On navíc prej byl nějaký fyzicky, trošku měl ruku takhle trošku pokrčenou, takže o sobě mluvil jako o mrzákovi. A já jsem... Jednou se stalo to, že on zase takhle znovu zatelefonoval, zase vedl tyhle ty řeči a jsem mu říkal, hele, jako já si myslím, že by bylo nejlepší, kdybys k nám prostě přišel. Máme tady dneska večírek, tak prostě přijď. No, nejsem úplně jednoduchý společník, ani až tak zábavný, jak by se na první pohled mohlo zdát. Říkám, to je úplně jedno, prostě normálně přijď, v 5 hodin, jako, normálně přijď. Já tě docela rád uvidím, už pro mě seš trošku jako záhadnej. Objevil se takový týpek, docela vypadal normálně, až na to si přinesl liter rumu, který teda, než ještě usnul, vypil ho velmi rychle, jo. A než odpadnul, tak dělal takový dost velký bordel, jo. Na to, že jsme tam tenkrát měli roční dítě, tak, tak jsem ho dvakrát asi musel tak jako napomenout, že dítě třeba vedle spí a že nemusí úplně tam takhle mlátit jako židlí v podlahu. Dobře, nakonec odpadnul, usnul. Všichni pak odešli, já jsem se přiznám, že jsem na něj vlastně zapomněl. Jo. Taky už jsem si říkal, půjdu spát. A najednou z toho pokoje, kam jsem ho ukládal, slyším pláč. A tak tam jako přijdu, on tam takhle jako ležel, plakal. A já mu říkám, prosím tě, proč tady takhle naříkáš? A on, já tě nenávidím. Mně spadla čelist. Říkám, cože? To někdo umí? No, já tě prostě nenávidím. Já říkám, já tě vidím poprvé v životě. Jako, a ty už seš se mnou v takhle vášnivém vztahu. A teď on mi líčil, to jako bohužel, nemůžu to tady celý jako dopodrobna vykládat, ale my jsme prostě měli kapelu, která se jmenovala Dvouletá fáma. A já jsem pro tuhle tu kapelu, která hrála v nějakých 80. letech, dělal texty. A tenhle člověk řekl, když jsem slyšel ty texty, tak jsem si řekl, ten člověk, který ty texty vytvořil, musí být genius a já ho chci poznat. Není to pravda. Je to, vidíte, že to je, už to je projekce. Jo? Někam přišel na nějaký mejdán, který mi, jsem si vzpomněl, že ano, měl pravdu, to bylo ještě před vojnou naopak. To jsem si pamatoval, že někde byla nějaký večírek po nějakém koncertě, ale že tam byl on, to si vůbec nepamatuju. Jo. A on říkal, místo génia tam byl idiot.
úplnej blbec prostě. Říkám, no, to máš pravdu. To sedí. Tamto předtím to jsem nepoznával, ale tohle sedí. Tohle jako, to je přesně jak říkáš, jako no. A on, no ale takový zklamání. Takový zklamání, říkám, viď, to musí být strašný. Vůbec si to ti fakt nezávidím, jako. Čekáš génie a místo něj je tam idiot, jako jo. To bylo neuvěřitelně vlastně zajímavý v tom, že jsem si uvědomil, jak mocná je ta síla projekce. A to si ještě představte, že tenhle člověk šel v té nenávisti tak daleko. To jsem to zpětně potom, on mi to tam tenkrát ten večer řekl, říkal, no víš, proč s tebou tam ty tvoji kámoši přestali mluvit? Já říkám, to teda fakt nevím. No protože jsem jim řekl, že jsi mi rozbil hubu. Mrzákovi. Říkám, já tě vidím fakt dneska poprvé v životě, teda říkáš mi, že po druhý, no. Jak bych tě mohl rozbít dobu? Já vím, že jsi mi ji nerozbil. To jsem jim já řekl. Že jsem si říkal, že ti tím uškodím. Že ti ublížím. Já na něj koukal. Můžu vám říct, že mně se zdá, totiž to je třeba jedna z velmi zajímavých momentů. Nenávist. Já to prostě neznám. Jo, já jsem si na vojně myslel, že nenávidím našeho velitele, který fakt nám 2 roky dělal ze života čistý peklo. Ale zajímavý bylo, že když jsem odevšel z vojny, tak to celý skončilo v půl vteřině. Jo? Já jsem jenom prošel tou branou a ten člověk, nevím o něm nic. Je mi úplně bůst. Jako. Číňani říkají, nenávist je velmi těžký stav, protože to už je vlastně ta síla té projekce tak mocná, že vy se svazujete s tím předmětem té nenávisti. Jo? Tam úplně ztrácíte vlastně svobodu. Jo? Na druhou stranu, pokud chcete někoho nenávidět, tak vám doporučuji Boha. Jo? Nevím, jestli si to zaslouží. Ale tam to má smysl, jo, tam to jako se říká, že jo, ten koan, jak za mistrem přijde chlapík a říká, mistře, když budu meditovat celý život, za jak dlouho dojdu k Bohu? A mistr říká, miluješ Boha? Miluju. Tak 10 životů a seš u něj. 10 životů? To je jako těžká kláda. Kdybys ho nenáviděl, tak ti stačí 3. Proč? No, protože na něj budeš víc myslet. Takže pokud jako chcete někam upřít nenávist, u lidí myslím, že to je trošku jako, že spíš tím budete sami sebe spoutávat, ale když budete nenávidět Boha, tak vy velmi urychlíte svůj duchovní vývoj. Za 3 životy jste probuzený. Takže když se vrátím zpátky k té naší úvaze, jo, tady v tomhle případě třeba jsem byl skutečně jako šokovaný tím, že ten člověk, aniž by o mě cokoliv věděl, ve svých projekcích prožil román, který se mě taky trochu dotknul, jo? Ne nijak zvlášť, ale taky trochu, jo. Takže kdyby ten člověk si zkusil třeba uvědomit, co je tím motorem, a zkusil by si připustit, že to je on, kdo koná tuto divnou práci, že to je on, kdo se spoutává s nějakým předmětem své nenávisti, že to je on, kdo to tvoří, pak bych řekl, a to je přesně ten moment, o kterém mluvila ta terapeutka, pak najednou v očích toho člověka uvidíte klid, teda takhle, nejdřív prožije asi peklo. Tam něco, bohužel je něco mezi tím. Není to tak, že by člověk jako se odhodlal k sebe, reflexy a druhý den byl jako v těžký pohodě. Je to spíš tak, že nejdřív jsou v hajzlu všichni kolem vás a vy jste v totálně ažur, potom se odhodláte k sebereflexi, bohužel projdete dost nepříjemnýma věcma. Bohužel začnete přehodnocovat některé nedorozumění, některé setkání, některé kroky, které jste udělali, uvědomíte si, že nebyly až tak čistý, jak jste si namlouvali, že byly možná dokonce docela podlý a docela nízký, ale provedete jakousi rekapitulaci sebereflektivní a prostě to přijmete, protože nic jiného s tím stejně dělat nemůžete. Jo? Někdy mi říkají někteří klienti a tam cítím, že už jsou na konci tohoto procesu. Ještě včera jsem těchto 9 let považoval za marný a ztracený, ale dneska vím, že nebýt této zkušenosti, tak bych nevěděl to, co vím dnes.
To už je ten moment, kdy člověk tu sebereflexi zhodnocuje, ona už mu vrací tu energii, kterou tam vlastně, řeklo by se, promrhal, bere si ji zpět, sám sebe posiluje, až do toho momentu, kdy tak, jak se prožívá, tak, jak se vnímá, sám sebe může přijmout. Můžu vám říct, že prakticky je na tom ještě nesmírně, jako, to je asi to je určitý optimismus, to už jdu trošku dál, než co jste řekla vy. Objevíte v tomto procesu svoje skutečné já, svoje ryzí, hluboko uložené já, které není ničím jiným než vaší přirozeností. A ta vám pomůže přijmout i chyby, omily, křivdy, zranění a bezohlednost, které jste se třeba dopustili, ale v tuto chvíli to můžete přijmout, protože vaše hlubší já vám řekne, to je v pořádku. Jo? Bylo to proto, aby ses mohl něco naučit. Bylo to proto, aby si toto mohl pochopit. Nedělal si to proto, že by si byl zlej. Dělal si to proto, protože si to nechápal. Ty si tomu nerozuměl. Kdyby si tomu rozuměl, tak to neděláš. Teďka dál už v tom pokračovat nebudeš, protože už to chápeš. A doteďka si to prostě neviděl. Jako nemůžeš psát, když neumíš psát, že jo? A že ve chvíli to umíš, tak si můžeš začít. Jo? A neznamená to, že kdo neumí psát, je horší člověk, než ten, kdo to umí. Takže ten moment, ve kterým skrze sebereflexy očistíme svůj vnitřní prostor, tak, abychom ho mohli přijmout, je vlastně zároveň momentem, kdybych se troufnul říct, že začíná skutečný nebo mnohem skutečnější vnitřní život. Neznamená to, že by se neobjevila projekce. Neznamená to, že by plevel dál nerostl. Spíš to znamená, že už když vidím plevel, tak ho bez vnitřních problémů vyškubnu a hodím na hnoj. A růže, kterou by ten plevel normálně udusil, prostě poroste. A bude se jí dobře dařit. Jo? A v tom to asi je v tom, že člověk se tímto způsobem učí zacházet se svým vnitřním prostorem a čím je, řekněme, důslednější v tom, jakým způsobem s tím prostorem zachází, tím líp bude schopný žít s druhými lidma, protože to je vlastně, tím bych asi ukončil zatím tady ten výklad, než se pustíme do nějaký debaty, tím se dostává ke skutečnému významu toho, co je skromnost. Se mi líbí, to teďka objevil Jaroslav Dušek, s tím přišel a zdá se mi to velmi krásný. On říkal, mně vždycky se zdálo, že skromný člověk, tak je to aspoň tradovaný, proto lidi ke skromnosti nemají až jako úplně. Často se říká, nebuďte takový skromný. Přejte si víc. Přijde k vám takový ten dealer a řekne, no, máte naprojektovaný Cadillac, jo? Ne, mně stačí Škodovka. Nebuďte takový skromný. Naprojektujte si tam Cadillac. Možná skončíte někde u Jaguaru, ale to je dobrý, jako, rozumíte, někde mezi. Tak to jako vlastně není taková úplná skromnost, ani neskromnost. Ve skutečnosti slovo krom je velmi zvláštní, protože má velmi hluboký jazykový význam a znamená kruh. Kruh, to, co je v kruhu anebo mimo kruh. Proto se používá slovo soukromí. Proto se používá slovo, byli tam všichni, krom. Jo? Je to prostě něco, co je buď uvnitř kruhu, anebo vně toho kruhu. To znamená, že ten, kdo je skromný, ve skutečnosti ví, jaký je rozměr jeho kruhu. On ví, kde končí. A on nechce pro sebe víc, než kolik je v jeho kruhu. Proč by měl chtít víc? Ale zajímavý na tom je, a to se mi zdá velmi poučný a velmi bych to přál zvlášť českému národu, on nechce ani nedovolí míň. Víte, my jako, nevím, jestli chceme víc, mám pocit, že náš problém je trochu jiný. My jako dovolíme o hodně míň, než ve skutečnosti jsme, a pak se utěšujeme tím, že vlastně jsme mnohem větší, než jak se k nám ten svět chová. Jo? Milan nedávno řekl, to je stejně zajímavý, když se jedná s nějakýma německýma prostě podnikatelema,
tak ve chvíli, kdy jako oni dají ten, tu svoji první podmínku, a ta většinou takhle ta kultura toho obchodu je nastavená, první podmínka nebo první nabídka, kterou dostáváte, je nepřijatelná. Jo? Ale Češi řeknou, tak jo, no, pak jdou domů, jsou takový trošku jako rozčarovaný. To jsem si teda myslel, že to bude jako lepší nabídka, no. Tam ty druhý jdou domů a říkají, to jsem si myslel, že teda budeme trošku líp jako se o tom dohadovat. Že my jim dáme první nesmyslnou nabídku a oni po ní skočej. To taky není jako skutečná skromnost. Jo, protože, jak říkám, myslím si, že mentálně problém českého národa momentálně spočívá v tom, že dopustíme daleko méně, než kolik říká náš kruh, a potom si to autosugestivně doháníme pocitem, že jsme jako vlastně trochu lepší než ty ostatní, klasický model oběti, že jo, nesmyslný, který vůbec nikam nevede. Takže skromnost, skromný člověk je ten, který je tím, čím je, vůbec netouží být něčím víc a vůbec nikomu nedovolí, aby byl míň. A pokud se sejdou v partnerství dva skromní lidé, pak zcela jistě spolu budou vycházet skvěle. Jo, protože já občas uvádím ten model, některý klienti už mi říkají, že podle toho jako se jim daří trochu líp komunikovat partnersky, že je to vlastně jako představa takového toho tenisového kurtu, jo, kde ti dva skromní lidé vědí, on ví, tato polovina hřiště je moje a ta druhá polovina hřiště není moje. Ta je její nebo jeho. A pokud to oba vědí, tak jejich život bude hezký, protože spolu hezky zahrajou. Já jsem měl u nás, že jo, jsem začal hrát s naším hospodským, já mu říkám Mefistoteles, v té knize Zmrtvých vstání jsou o něm dvě kapitoly. Tak když jsme spolu začali hrát tenis, tak to vypadalo takhle. Já jsem zahrál, cítil jsem, že to jde dozadu k té lajně, a on říká out. A viděl jsem na něm, jak čeká, jako, co jako já. A já, pak dobrý, no. Pak on to zahrál dozadu k lajně, čekal, že řeknu out. A jsem řekl, to bylo dobrý, takže máš bod. Takhle to trvalo asi 3 měsíce, jo. Až se stalo, že jsem to zahrál dozadu k té lajně, a on říká, to bylo dobrý. A pak vyprávil to spodně někomu, s ním se nedá hrát tenis. On nerespektuje pravidla. Ale svým způsobem, dneska, když se o tom bavíme, to je 5 let zpátky, a dneska, když se o tom bavíme, tak on říká, člověče, mě už je dneska opravdu hloupý, když to jako vidím, takhle, když si nejsem jistý, tak řeknu out, jo, to je jasný. Ale když to fakt vidím, že to je lajna, tak já řeknu, že to je lajna. A nějak podobně mám dojem, že by to mělo být u těch dvou skromných lidí, kteří spolu žijou v tom partnerství. Prostě já přece vím, jestli ten druhý zahrál out, anebo jestli je to in, když mi řekne, já ne, já třeba okamžitě poznám problém v partnerství, když moje žena se ke mně chová jinak, než jak já to vnitřně mám. Ženy mají k tomu jako velice zajímavou takovou, jak bych řekl, afinitu, možná trochu i jako větší než ty muži, jo. Nevím, jestli je to tím, že ženy mají větší fantazii a líp si ty věci představějí, ale všem jsem si u nás doma, když přijdu a zjistím, sakra, co se tady děje? Teď chvilku sleduju, jak se mnou komunikuje z té druhé půlky hřiště. Zjistím, že jako jsou vysílané impulzy, které se vůbec netýkají mě. Já přijdu jako dobře naladěný, vstřícný, přátelský, hned se dozvím, no, ty vůbec nekomunikuješ. A už to vím. Už vím, že si moje žena vytvořila domněnku, že nekomunikuju, a na základě této domněnky už se ke mně chová. A to je pro mě out. Jo, já to nepočítám jako bod, který šel do hřiště. A v momentě, kdy se o tom začneme bavit, naštěstí ona je dost otevřená a inteligentní na to, aby to včas zachytila. Někdy nám to trvá 20 vteřin, jako jo? Někdy 14 dní. To záleží, jak to hodně vyhřezne. Ale v každém případě vlastně je tam to hřiště, je tam ta síť, je celkem jasný, který míč
je jako v pořádku a který jde mimo hřiště. A pokud ti lidé jsou skromní a jsou ochotní připustit, že to, co ten druhej jim říká, není jako na základě jako nečestných motivací a pokleslých kroků, ale že to vlastně je jako poctivý způsob, kterým on říká, mně se zdá, že to asi nešlo úplně přesně do hřiště. Už jenom proto, že ty mi říkáš o mně něco, co v sobě vůbec nenacházím. To je přece moment, kdy ten druhý by se měl zastavit a měl by říct fakt. Často se děje opak. Ale prosím tě, já dobře vidím do tebe. Jo? Pak se to jenom zhoršuje, že jo? To vlastně množí to nedorozumění a možná to víte, jo? Věřím tomu, že každý žijete v nějakém vztahu, nebo jste to aspoň někdy zažili. Jediný skutečně platný měřítko vztahu není ani tak jako schopnost společně splácet hypotéku a to, že děti nevodí domů policie. Skutečně funkční měřítko vztahu je pocit blízkosti a vnitřní důvěrnosti. To je to, co tvoří hodnotu toho vztahu. To, že ten druhý člověk je mi blízký. Jo, ne, proto je velmi zajímavý a myslím, že tím bychom to mohli uzavřít, než pustíme debatu. Vždycky jsem si říkal, proč někdo může někomu ublížit. A proč blízkost je tomu tak podobná. A myslím si, že je to proto. A proto ve vztahu se velmi často pocit blízkosti vytrácí na úkor všednosti a těch všech, co se musí a tohle a mělo by se. Protože vlastně blízkost znamená, že umím s tím druhým být blízko. Ne, že jsem s ním identický, to vůbec ne. To rozhodně ne. On není já a já nejsem on. Ale můžeme si být blízko a cítíme se spolu bezpečně a důvěrně. Proto ublížení vlastně znamená, že hergot, jsme si sice blízko, ale nějak to neumíme. Jako kdybychom spolu byli zavřený na takovém malém prostoru, který je nám těsný, ať uděláme cokoliv, tak to toho druhého vlastně zraňuje. Číňani měli velmi zajímavý způsob mučení. V té staré Číně, když někdo byl přistižen nebo usvědčen z nevěry, tak oni vzali ty milence a zády k sobě je svázali. K sobě. Takhle je nechali nějakou dobu. A když je rozvázali, tak se na sebe nelítostně a nenávistně vrhli. Velmi krutě. A mám obavu, že v těch vztazích se dost často cítíme podobně. Když jeden druhýmu něco vyčítá, když jeden druhýmu má něco za zlý. Já znám případ, ve kterém, a dokonce mi to říkala jedna klientka, a zajímavý bylo, že ani neřekla, o co jde. Udělal něco, co mu nikdy nezapomenu. A já říkám, to je teda fakt zajímavý. Co vám udělal takovýho? To vám neřeknu. Ale vy to teda víte, co to bylo. Ha, to vím velice dobře. A on to taky moc dobře ví. Aha. No hlavně, že to víte. Dělá vám to dobře? No, kdyby tak nechlastal, bylo by to lepší. Jo. A co to teda bylo? To vám, to nikomu neřeknu. Nikomu. Tak jo. Já jsem měl tchýni, ta mi vyprávěla, že její muž, a to vám musím říct, že jako její muž, byl jediný, se kterým se tam trochu dalo mluvit. Jo? Když jsem poprvé byl na návštěvě, jako na námluvách, jo? Tak tam byla babička, matka, dcera, takhle seděli proti mě, tady byla nějaká ta buchta nebo co, bábovka, tam seděl ten muž, zahloubaný do National Geographic. Psal se rok 1987. Tam něco probíhalo, nějaká debata, samozřejmě ženy držely hlavní jako linii.
Ona se tady, tato, narodila tam a tam, proto se jí říká tak a tak. Bylo to vlastně na jako střední Americe, Kostarika. Tam je těch, já nevím kolik, 700 tisíc lidí, nebo 7 milionů lidí. Takhle to bylo. Tam žije těch 7 milionů lidí. To bylo jediný, kdy František do toho vstoupil a řekl, 700 tisíc lidí. Následovala takový chvíle jako velmi nepříjemného ticha a potom mu řekla, čti si, Františku, čti si. Potom ona měla klíč od našeho bytu, kam v 9 ráno chodívala na úklid, aniž by nám potom dala třeba zprávu, že to byl ten dobrý úmysl, že jo. Potřebovali jsme to tam uklidit, samozřejmě. Vlastním klíčem si odemkla, přišla a leckdy se stávalo, prostě, že jsme tam spolu i osamělý dítě, usnulo. Měla, vám řeknu jenom dvě historky, které pro mě jako, já jsem si říkal, že po téhle knize možná napíšu něco, co se bude jmenovat opravdový horor. A tam budou tyhle historky. Jednou mi říkala, víš, jak vypadá opravdu dobrý vztah? Říkám, no to fakt nevím, jako. Tak já ti to řeknu, jo. Tam mám kamarádku, to je herečka, no to víš, ona to není žádné jak národní divadlo, prostě hraje spíš takový stafáže, ale to protože rodila ty děti, nemohla se věnovat té kariéře. No, tak ona je v tom divadle, má to těžký, ta práce je náročná. Přijde domů, unavená, doma sedí lidi, je tam návštěva. Kolem stolu není volná židle. Co udělá její muž? Uvolní židli. Takhle vypadá dobrý vztah. Říkám, aha, to jsem nevěděl. Tak to jsem rád, že už to vím. Teď podle toho to poznám, jako, že takhle, že ona přijde, oni uvolní židli. Výborně. A František, který nejdřív takhle mluvil dokola, potom chodil dokola, pak už byl v nemocnici, ona si vyjednala, že ho půjde vyzvednout z té nemocnice do domácí péče a když si pro něj šla, tak on skočil z okna. Ona žalovala tu nemocnici za zanedbání péče a já jsem to komentoval, že to byla poslední světlá chvilka jeho života. A teď vám řeknu, proč. K tomu byl velmi vážný důvod. A když jsem mluvil s mužem svojí dcery, který tu paní o 20 let později znal 5 minut, tak už ten příběh znal taky. Takže to byl významný příběh pro tuhle paní. Protože když se vzali s Františkem, tak on jí řekl, podívej, já budu dělat všechno. Čistit koberce, vyluxovat. Já uvařím, já dojdu na nákup, já umyju okna, já vymaluju. Já nemůžu jenom mít nádobí. Já mám k tomu odpor. Alergicky nemůžu prostě. Já nevím proč. Kdybych mohl, já to budu dělat taky. Ale já nemůžu. Takhle mi to vyprávěla, já jsem čekal na pointu. A ona řekla, chápeš to? Říkám, ne, ještě to vůbec nechápu. Zatím ne. No, taková zrada! To byl ten důvod k té kastraci. Odmítl prostě takovou základní věc, jako je mytí nádobí. A já si říkám, když vidíte takovýhle příběhy a někdy je můžete vidět pěkně jako dovnitř, pěkně do hloubky, v těch svých rodech, v těch svých rodinách, to, co vám můžou někdy vyprávět vaši dědečkové a babičky, to, co jste mohli zažít ještě jako děti a čemu jste tenkrát nerozuměli. Proč ta babička, která celý život chodila voholi, tu hůl odložila, když její muž umřel a najednou chodila normálně? No? Znám takový příběh, přesně. Chlapa rozčílila, ten s koněm projel, aby jí schodil ze žebříku, ta spadla ze žebříku, od té doby už nechodila jinak než voholi, to vydržela 40 let, než chlap umřel. Pak odložila hůl, protože už to nebylo potřeba. No, a teď se ptám, je toto život, ve kterém se někomu žije dobře? Je toto život, ve kterém chápeme, jak velké je hřiště a která rána jde dovnitř a která jde ven? A není to tak, že šla dovnitř a já křičím, že šla ven?
A taky naopak. Hrajeme fér, hrajeme poctivě, hrajeme tak, aby to bylo skromný, abychom spolu měli nakonec pocit blízkosti. Proto se k tomu vracím, protože jsem přesvědčený o tom, že jediný funkční kritérium, byť je samozřejmě velmi subjektivní a těžko ho budete vyplňovat v nějakém dotazníku, je pocit blízkosti. Je pocit blízkosti. A pak je tu poslední věc. Když ty lidi spolu prožijou celý život v pocitu blízkosti, narůstajícím pokud možno, protože je to krásně vede k sobě, tak na konci toho života se ohlídnou a on řekne, víš, co se mi na tobě líbí nejvíc? Že jsi pořád stejná, jako když jsme se potkali. A ona řekne, snad jediný, co bych ti vytkla, jsi pořád úplně stejný, jako když jsme se potkali. A pokud chápou, že je to takhle nejlepší, tak mohou být spolu šťastní. Tak to je jako řekněme jako určitý druh pokusu přiblížit to téma, tu fenomenologii. Teď samozřejmě je daleko zajímavější asi, co k tomu řeknete vy. Co na tom je nejasný, nepochopitelný, nesmyslný, nebo čím byste to doplnili, co vám tam třeba chybělo, jo? Čemu nebylo dobře rozumět. To si nechávám. No. Má k tomu někdo? Jeden dotaz máš v kapse. Ten si nechávám nakonec. Mám tady dotaz napsaný na papíře. Ale ten na něj není potřeba odpovídat, ten stačí jenom ho tady ventilovat. On je sám o to už odpovědí. Ano. Vy jste mluvil o té projekce a říkal jste, že potom teda tomu druhému chcete říct sám za sebe, já mám takovej pocit, že to tak je, jak je to můj pocit. A ten druhý řekne, ty máš ale špatný pocit. To prostě mi přijde, protože to je hra to hřiště, ale v tu chvíli zase mi přijde, že jakoby končí ta komunikace, ale jakoby obráceně. Že to udělá přesně ten druhý. Jakože vlastně je to nerespekt vůči tomu pocitu, ale jestli tady je nějaká cesta, nebo jestli to je pak. Děkuju, že to říkáte, protože to je skvělý doplnění. Když já řeknu, mě se takhle jeví, já mám takovýhle pocit, a ten druhý řekne, to je nesmyslný pocit. To se děje až příliš často. Pocitu blízkosti to nepomáhá. Ani to nepomáhá pocitu, že jsme si nějak porozuměli. Mám obavu, že jedním z hlubších kořenů tohodle mechanismu je výchova, který jsme byli podrobeni a ve který už od malička naše pocity nebyly braný jako že na ně máme právo. Když dítě řekne, já se ve školce bojím, tak mu dospělý řekne, ale prosím tě, čeho se tam bojíš? No oni tam, takhle, dítě vám neřekne, že tam běhají a křičejí děti. To už by muselo být, to vám neřekne. To dítě, už tohle je informace, která je pro vás, samozřejmě měla by být braná jako velmi vážně. Ale právě proto, že není braná vážně a protože je nám sdělováno už od malička, že naše pocity, že na ně ani nemáme nárok, za A, za B, že jsou úplně špatný a že by tyto pocity měly být vygumovány a měly být nahrazeny jinými pocity, jo, které jsou v souladu s tím základním řádem tohoto světa, pokud možno. Tak tenhle ten zvyk, tahle ta zvyklost potom bohužel často přechází i do těch vztahů. A musím vám říct, že já osobně to řeším tak, protože na to taky samozřejmě není možné na to nenarazit. Jo? Dokud to člověk sám dělá, tak mu to připadá, že to je v pořádku. Jo? Někdy se mu může stát, že si všimne, že mu to dělá ten druhý. Jo? Pak by mohl zbystřit a mohl by si říct, jo, takhle on se asi cítí, když mu řeknu, ale prosím tě, jo, to. Jako. To znamená, já třeba osobně, ve chvíli, kdy jsem v této situaci, tak tu komunikaci zastavím, nejdu dál, vůbec nejdu dál ani o krok a jenom řeknu takhle. To, že ti tady sděluju svůj pocit,
To není proto, aby ty jsi ho hodnotil, anebo hodnotila. Ty tu nejseš od toho, aby si jako hodnotila můj pocit. To je můj dojem, takhle to vidím já a já ti to sděluju, takhle ti to oznamuju. Jo? To, že se ti to třeba nelíbí, to já chápu, ale to, že to takhle vidím já, je moje věc. Jo? Já jsem jednou měl dost intimní rozhovor s jedním právě velmi blízkým člověkem a najednou jsem uviděl v určitý okamžik, že ten člověk místo toho, aby jenom naslouchal to, co mu sděluju, tak to začal hodnotit. On to ani neřekl. Ono to najednou v tom vzduchu bylo právě cítit. A říkám mu, prosím tě, jenom aby mezi náma nedošlo k nedorozumění, já ti to tady to říkám proto, že ti to jako chci sdělit, jako svýmu právě blízkému člověku. Ale pokud si myslíš, že, nebo pokud se neubráníš tomu, aby si to hodnotil, v pohodě si s tím budu dál žít úplně sám. S tím nemám žádný problém. Ale tobě to neříkám proto, abys to hodnotil. To bych mohl takhle říkat paní prodavačce v okynářství. A tam bych automaticky předpokládal, že to bude hodnotit, tím pádem, že to jako znehodnotí. Že od ní nečekám, že by tomu rozuměla. Od tebe čekám, že bys to mohl akceptovat. Nemusíš s tím souhlasit, ale jako v klidu to nechme být. Jo. Trval mu to půl roku a pak přišel a říká, hele, já jsem to pochopil. Já to už chápu. Jo. To znamená, že někdy jsou tohleto momenty, kdy vlastně v podstatě by hrozil konflikt. Nebo on to je konflikt. Jo? Je to konflikt. Musím vám říct, že ze své podstaty vám doporučuju, veďte konflikt jenom s lidma, ke kterým máte nějaký typ buď důvěry, anebo prostě se vám zdá, že to má smysl. Protože konflikt vlastně znamená velká otevřenost a já tomu druhému tím jako nabízím tu možnost k té změně. Může to trvat, zažil jsem 20 let. Že to trvalo 20 let. 20 let tam zůstalo něco zavřeného, za 20 let přišel chlapík a říkal, už to chápu. Už tomu rozumím. A mohli jsme pokračovat dál ve společné cestě. Taky se to nemusí stát. Jo? Taky to můžou ty dva lidi prostě uzavřít. Pak vám musím říct, že znám lidi, a nebavím se teď o terapii, jo? Tam je to úplně jiná situace, ale v normálně v sociálním poli mám poměrně dost lidí, se kterýma vůbec do žádného konfliktu nejdu, protože vím, už jsem to třeba párkrát udělal, nepřinesl to žádný výsledek, tak si říkám, no moment, si tady budu trhat prsa. Zbytečně? Proč jo? To je to stejný, jo? Člověk by zase trval na té projekci. Takže si říkám, aha, já už to vím, já vím, že ty to nechápeš. To je naprosto tvoje svoboda. Jo? Já tě nebudu nutit to chápat, nebudu ti to ani tlačit, prostě takhle to je. Proč ne? Proč ne? Ale pokud jdu do toho konfliktu, jo, což vlastně znamená, dávám ti důvěru v to, že můžeme náš vztah posunout, poněvadž jako většinou ve vztazích konflikty a krize přicházejí ve chvíli, kdy ten vztah dospěl do nějaký úrovně a potřebuje ji překonat. Buď se rozpadne, anebo se navibruje vejš. Že jo? A ty konflikty jsou projevem toho, že teď jsme se dostali někam, kde jako je potřeba s tím něco udělat. Jo? Konflikty si člověk nevymýšlí. Jako, že by chtěl, že jo, jsou taky lidi, kteří chtějí jenom konflikty, ale oni zase tak dlouho, kdo to jako vydrží, že jo? Jak dlouho. Takže toto je pro mě jako moment, kdy, jak říkám, zastavím tu debatu, vůbec nejdu dál a řeknu, moment, teď já ti říkám, že já to vidím takhle. Zajímá mě, jak to vidíš ty, ale jestli ty si myslíš, že seš kádrovák nebo kádrovačka, která mě bude jako říkat, co já mám vidět a co já mám cítit, tak potom mi prosím tě to napiš na papír, já se to naučím a budu ti to už jenom takhle jako dávat. Jestli to je to, co chceš, pojďme do toho. Jo, jinými slovy, potřebujete nějakým způsobem tomu člověku ozrcadlit, že to, co dělá, je právě přes čáru a že vlastně nehraje fér,
jo, že vám právě leze do vašeho hřiště a dokonce vám bere do ruky vaší raketu i míčky a i by vám jako bral boty a říkal by vám, že tady ne, tady tohleto, vem si tohleto, tady to a takhle, jo. To znamená, je to manipulace a je dobrý na to upozornit, jo. A můžu vám říct, že čím máte, a to vždycky poznáte, protože samozřejmě podle čeho nejlíp poznáte projekci, protože vás to rozčiluje. Že to člověka rozčílí prostě. Vnímá to nespravedlivý, je to křivda, takhle by to být nemělo a začne se zvedat hlas a jako jsme energičtější, i pohyby po bytě bývají takový rychlejší, i se dveřma práská a tak. A to všechno ukazuje na to, že s náma hejbe ta projekce. Jo, že ta projekce uvedla do pohybu emoce a ty emoce najednou s náma hejbou. Dokud jsem v klidu, jsem účasten a zároveň práv té situace, tak mohu úplně v klidu říct, počkej moment. Já se třeba pamatuju, jsem měl v období, když jsem sledoval, jak Jarda komunikuje, velmi často říkal větu, ne, ty mi nerozumíš. A pak jsem si všiml, v čem je ten rozdíl, jo, mezi náma. Já jsem si řekl, jasně, že to vidím hned, že mi ten člověk nerozumí, ale říkám si, aha, další blbec. Jo? Jarda jako mnohem větší lidumil. Počkej, ty mi nerozumíš, já ti to vysvětlím jinak. Jo? Pak jsem si všiml, jak on pracuje, proto my si myslím, že jsme docela dobře doplněm, protože on pracuje tak, že dokud poslední člověk v sále to nepochopil, tak on nejde dál. Jo? Já čekám, až to pochopí aspoň jeden. Jo. Proto nám to jde dohromady. Jo. Ale samozřejmě, že já bych tohleto, a je dobrý, chci jenom upozornit na to, že obecně to říct tomu druhému, ty teďka tomu nerozumíš. Nevím, proč se toho bojíme. Jo. Samozřejmě, že často je to i důvod, protože víme, co ten druhý asi udělá. A už chceme tomu předejít, jo. Nechceme, aby třeba křičel anebo házel věcma. Ale jak říkám, vždycky je dobrý v takovou situaci se zeptat, jak chci Hergot žít? Jako v zákopu, v zemilance, v nějakém zakutání prostě, kde ven vystrčím jenom prapor, halo, jako tady je příměří. Dneska je příměří. Ne, pokud nechci takhle žít, pak je dobrý rovnou říct, ne. Já ti tady říkám, že takhle to vidím já. Zajímá mě, jak to vidíš ty. Jestli ty hodnotíš můj pohled jako nesvéprávnej, nebo nenáležitej, nebo dokonce špatný, pak bych řekl, že končí v tuto chvíli naše debata, odložme ji a počkejme jako indiáni, až dorosteme této úrovni a potom v ní budeme zase pokračovat. V tuto chvíli, nezlob se, mě ten rozhovor už nezajímá. Jo? Já jsem jenom, mě jednou volala moje sestřenice, křičela na mě do telefonu kvůli nějaký věci. Nejdřív teda křičela ta teta, pak zase křičela ta sestřenice. A já jsem jí řekl, tohle není rozhovor. Ona křičela dál, tak jsem to položil prostě. Rozumíte, jako v tomhle pokračovat vlastně znamená vystavovat se energii, která je nesmyslná. Jo? A to potom znamená, že si nevážíte sebe, že jo. Meryl Streep jako musela, nevím, v kolika na to přišla, ale ona sama rozeslala nějaký dopis ve smyslu, už jsem dost stará na to, abych trávila čas a energii s lidma, se kterýma mi není dobře. Jo? To se pak zase vracíme zpátky k tomu začarovanému kruhu, že jo, páč, si platíme společně hypotéku, tak... A jestli to je ten důvod, tak nemůžeme čekat, že nám bude dobře. Jo, to určitě ne. Tak jo, to jsem rád za tohle doplnění, děkuju. Ano? Dva komentáře, děkuji za pěknou přednášku. První je takový spíš povrchní, jestli nám nebude historik. Budeme všichni komunikovat tím způsobem, že mi připadá, že jsi lakomý a opět moje to neřekla, mi připadá, že ty jsi kráva. Už to nemá tu šťávu. To je vlastně je takový vážnější, protože vy jste říkal, že všichni řeknou, že mají dobrý úmysly, ale vlastně kdo se do sebe ponoří, tak
možná zjistí, že občas chce ublížit, že to bývá. Jako vlastně za tyhle ty okamžiky se asi stydíme a tohle vlastně nebudeme s tím asi nakládat. A co vlastně dělat? Nebo ne, co dělat? Jako vlastně, že ta, my jsme ovládaný, jako že chceme vždycky dělat dobrý skutky, tak předpokládám, že některý lidi prostě chtějí dělat i horší věci častěji ne, a jiný méně častěji. Já to je, děkuju, to je taky skvělý doplnění, protože samozřejmě já jsem to myslel poloironicky v tom smyslu, že většinou to svinstvo, kterého se dopouštím a který sám před sebou vlastně skrývám, tak maskuju tím dobrým úmyslem. Jsem přesvědčený o tom, že ve chvíli, kdy jsem si víc vědom, to je vlastně to, na co vy narážíte, jo, že se dostávám do těch hlubších, skutečnějších úrovní svých motivací, tak najednou úplně v pohodě zjišťuju, že můj úmysl nemusí být ani dobrý a zase třeba ani tak špatný. Prostě on nemá, já ho nepotřebuji posuzovat jako dobrý nebo špatný. Ten úmysl je takovej. Jo? Ten, i Buddha to řekl. Svět je takovej. Základní vlastnost světa je takovost. Problém je ten, že to se blížíme tomu bílému plátnu, na který není nic promítáno. Je to přesně, jak říkáte, historky by možná nebyly tak zajímavý, jo. Ale já jsem měl jeden sen, kdy jsem se odsunul někde v budoucnosti, tam všichni byli, lidi byli neuvěřitelně jako vymeditovaný, zharmonizovaný, řeklo by se velmi vědomý. A nemůžu říct, že by to bylo tak nezajímavý, jo. Vůbec mi to nepřipadalo nezajímavý, ale smysl toho snu spočíval v pointě, kdy tam spolu mluvili dvě ženy. A jedna žena říkala tý druhý: Marie, musím ti říct něco velice vážného. A ona říkala: co takového vážného? Ivana není úplně šťastná. A to byla ta tragédie. Jako na této úrovni vědomí toto byla tragédie. Jo? Takže já bych se nebál, že by historky nebyly šťavnatý, akorát my bychom si je tak nevychutnali. My potřebujeme trošku jako jiný kalibr. ale jako jsem přesvědčený o tom, že v tomto smyslu ten vývoj, i kdyby pro nás už se jevil jako skoro futuristicky, až sci-fi, tak přesto dál je na čem pracovat, jo. Ale domníval bych se, že ty témata, kterým bychom se potom věnovali, by byly daleko zajímavější. Jo, týkaly by se mnohem jako širšího smyslu kompetentnosti a jsem přesvědčený, že by se mnohem víc týkaly jakýhosi práce s tou božskou energií v nás, to znamená s tou kreativní a tvůrčí. Tak bych si to myslel. Ale jinak jsem rád za to, co jste řekl, protože ten moment, kdy již nepotřebuju maskovat svoje úmysly tím, že jsou dobrý, tak je blízkej té sebereflexi, protože dokud se skrývám za dobrý úmysl, tak skutečně hrozí velký nebezpečí, že ve skutečnosti dělám pěkný svinstvo. Ale jakmile si řeknu, jaký úmysl? Proč jako dobrý úmysl? Jaký dobrý úmysl prostě? Já, můj úmysl je toto. Toto je můj úmysl. Jo? Domluvit se ohledně dědictví. Mně je jedno, jako, jestli to někomu připadá dobrý nebo špatný. Pojďte se sakra domluvit. Jo? Pak někdo říká, no ale jako, já tam mám vzpomínky. No, nakolik si je ceníš? Jo? Dům má hodnotu 20 milionů. Kolik hodnotu mají tvé vzpomínky? 5 milionů. Aha, jo? A rozumíte, jo? Tím chci říct, že žádná debata se tím jako nezlehčí, ani to nebude jednodušší, ale lépe rozeznám tu strategii, když už ji sám neuplatňuju. Dokud v těch strategiích jsem, tak můžu jenom číst knížky o strategiích, a můžu si myslet, že vymyslím lepší strategii a tím všechny šoupnou kapsy. Dneska mi zrovna říkal jeden klient, to bylo geniální, říkal, já jsem si to četl o tom programování,
chci prostě jako tu prosperitu. Poslal jsem to do vesmíru, chci prosperitu. Vyplnil jsem i ten tiket na tu sportku. Nic. Jo. Ale byl dobrý aspoň v tom, že už viděl tu strategii, jo? Že už to jako viděl. Jo? Já jsem mu říkal o tom jasnovidci, který takhle mu někdo řekl, jestli by to tam nemohl trošku ovlivnit. Když je ten tah přímej, tak on se tam napojil, omdlel. Asi 2 hodiny byl mimo sebe a když se probral, tak řekl, tam je neuvěřitelná tlačenice. S tím je třeba taky počítat. Jo, že... Ale já spíš, moje zkušenost je ta, že čím méně člověk potřebuje sám se skrývat za ty strategie, tím více dostává k těm hlubším skutečným motivacím. A ku podivu je zvláštní, že na téhletý úrovni v těch motivacích jsme si docela dost podobní. A jak říkal právě jednou Jarda Dušek, co si myslíte, že tak asi lidi vlastně chtějí? Chtějí být šťastní a chtějí být nějak pospolu. Chtějí mít nějaký rodiny a chtějí se v nich cítit dobře. Toto jako není tak komplikovaný. Jo? A tuto motivaci zřejmě v sobě nacházíme, pokud jdeme hlouběji. Jo? Spíš bychom se pak měli ptát, proč vlastně se nám to nedaří. Jo? To je to, o čem jsem mluvil, že trváme na těch projekcích. My jsme dneska cestou sem vymýšleli nové sportovní disciplíny. Já jsem říkal, že by se mi hodně líbilo, kdyby jako byly disciplíny třeba mistr světa ve vytěsňování. Mistr světa ve vytěsňování. To by byla krása, kdyby se v tomhle zašlo soutěžit. Tak ještě k tomu má někdo nějakou poznámku? Dneska se podařilo to krystalicky pročistit, ten prostor, že jo? Stačily dva doplňky a je to. Tak já přečtu ještě ten třetí, to tady je od nějaký dámy. Ale na to nebudu vůbec odpovídat, jo, protože to je samo o sobě odpověď. 15. listopadu 2018 nad ránem mě probudilo, že jsem mluvila ze spaní. Něco mi řeklo, abych vstala a zapsala to. Byl to pro mě dost zvláštní text. Věděla jsem, že bych si ho do rána nezapamatovala. Tak jsem to pod mě napsala. Dvojtečka. Žít u Pierre je svízel. To je první věta. Druhá věta. Zasej, jestli jsi se rozhodl uvelebit. Konec citátu. Ráno jsem to pročítala a moc jsem tomu nerozuměla. Já bych k tomu řekl jediný vysvětlení, který mě k tomu teď napadlo. Předtím jsem to nechápal vůbec. Jeden šamán, který se jmenuje Emaho, možná ho znáte. Já jsem ho poznal docela blízko, protože jsme i chvíli spolupracovali. Vyprávěl krásnou historku. Říkal, že se rozvedl, vzal si jinou ženu a ta první žena za ním pořád chodila a říkala mu, nevím, v čem tato je pro tebe lepší, než jsem byla já. V momentě, kdy tahle otázka je opakovaná, tak bychom ji měli začít brát aspoň trochu vážně. Emaho vzal tu otázku vážně a řekl té ženě, když se ho na to ptala už poněkolikátý, tak jí řekl, víš co, tak pojď, žij s náma. Musím teda říct, že Emaho je člověk, který je v něčem pro mě jako psychologicky nepochopitelný, ale velmi obdivuhodný, protože on, když potřeboval pochopit mentalitu ženy, tak několik let vždycky si na záchodě sedal. Mimo jiné, jo, neříkám, že to by pomohlo muži pochopit mentalitu ženy, ale rozhodně bylo vidět, že ten pokus je míněný vážně. Takže řekl tady té ženě, pojď, budeš žít s náma. Když to teda nechápeš, v čem ona je lepší pro mě než ty, tak pojď se k nám nastěhovat. Žena řekla, tak dobře. 3 roky prý to trvalo. Takhle tam žili, nevím, jak to tam jako probíhalo. Samotného by mě to zajímalo.
V každém případě po 3 letech ta žena přišla a řekla, už rozumím tomu, proč tato žena je pro tebe lepší než já. Odešla s mírem ve svém srdci a mohla v klidu začít žít svůj vlastní život. A mně se zdá, že tam někam míří ty věty, jo. Jak to tam žít směrem je? Svízel. No, kdybyste to chtěla zjistit, pojďte se k nám nastěhovat. A zjistíte, že to je pravda. Jako, bohužel jsem tady nemohl mluvit o projekcích, které si dělají klienti vůči terapeutům a zdá se mi to i zbytečný. Jedna z klasických projekcí je, že tato žena by pro tohoto terapeuta zcela jistě byla mnohem lepší, než ta jeho žena, kterou doma má. Možná, že už je to rovnou odpověď. Žít s Pierrem je svízel, stejně jako s každým jiným mužem, protože z pohledu ženy je muž v podstatě velmi nepodařená žena. A to jsem i já. Tak se mějte moc krásně.